Ahoj, vítám vás u dalšího rozkecána, klasicky vás zdraví úderná dvojice Vilko a Práža, ahoj. Ahoj kluku. A Vilko, můžeš nám říct, co máme dneska za super témata. Jo, ještě jedna věc. o víkendu budeme streamovat, nevím, kdy tohle vyjde, ale asi, asi zítra. Ale o víkendu teda budeme streamovat na fotbalné tradičně mini, takže nejenom se střihy, ale kdo teďka chcete sledovat streamy, tak pořád máme strike na hlavním účtu, na kterém vlastně teďka koukáte ty videa, takže nemůžeme tam streamovat. A pokud chcete sledovat streamy, tak dejte odběr na fotbal netradiče mini, nebo zapněte si tam upozornění a tyhle srandy. Můžeš. Je to tak. A možná podle vlastně, čo budeme streamovat, určitě teda zápas City Tottenham. City Tottenham? Prostě Tottenham, Liverpool budeme streamovat určitě, chceme Chelsea streamovat a Barcu Atletico. 4 zápasy, jeden v neděli, tři v sobotu. Čiže asi tak. Yeah. Uh, Témy. Máme tu Mourinho, který tvrdí, že Tottenham by mohl být majstrom v viacerých evropských ligách. Barceloně rozprávajú o tom, že na Neymara im chybalo iba 20 milionů. potom tu máme niečo o Contem, o Liverpoolu, Pogba, opět Mourinho dvakrát niečo o Boatengovi, ktorý by mohl ísť do Arsenálu, ďalej niečo o portugalskom národnom týme, taktiež o debakli, no a a niečo o Aleksandrovi, Arnoldovi a porovnaní s Jamesom. Čiže začneme prvou témou. Luky je tvoja, Mourinho náš, obľúbený. Josie. Yeah. yeah. Mourinho uh, říká, že Tottenham by byl mistr v mnoha evropských zemích. Tottenham naposledy zvítězil na hřišti Nováčka West Bromwich 1-0 golem Heriokejna z 88, 88. minuty a po osmi nekompletních kolech Premier League byl druhý v tabulce s bodovou ztrátou na vedoucí Leicester. S tím, že jak to vypadá teďka v době, kdy to nahráváme. Jo, furt je to stejný. Ztrácí bod na Leicester mají vlastně stejně jako Liverpool. A. Jo. Premier League je nejtěžší možná soutěž. Můžete mít dobrou sezónu a získat spoustu bodů, ale na konci je tady Liverpool, City, Chelsea, United, Leicester, Arsenal. Tottenham vyhrál anglickou nejvyšší soutěž dvakrát naposledy v sezóně 1960-61, kdy ještě Mourinho nebyl na světě. Ani po dobré sezóně v Premier League nemusíte získat titul, takže co můžeme dělat? Jdeme zápas od zápasu, snažíme se vyhrávat a nestaráme se o ostatní. Na konci sezóny uvidíme, jak na tom budeme. Takže tak na Tottenham už jsme tady jako mluvili hodněkrát, nevím, jako jestli je potřeba nějak to opakovat, ale myslím si, že oba dva jsme se shodli na tom, že Tottenham má reálnou šanci na titul už letos. Určitě tam šance je, každopádně ještě nevím, či jsem čítal ten program, alebo někde jsme ho len tak vraveli, ale právě teda se bude rozhodovat o těch možno šanciach Spurs na titul, keďže mají fakt mega, mega náročný program. Zdá se mi, že jsme už někde rozprávali, ale aj tak prostě bude City, Evropská liga, Chelsea, Evropská liga, Arsenal, Evropská liga. Ďalej, Palace, Liverpool, Leicester a to je vlastně Vianoce. Mm -hmm. <laughs> a to už jsou Vianoce, čiže v lige prostě majú teda City, Chelsea, Arsenal, Palace, Leicester, Liverpool kto toto zvládnu, áno, to tenhle může môže na titul. Samozrejme, ak, ak stratia, čo, akože určite ale ak by stratili tých bodov strašně veľa a prehrali aj so City, aj s aj s aj s tým Liverpoolom, tak tam určite sa o titule nemôžeme baviť, ale zatiaľ to majú rozohrané vynikajúco, ale uvidíme, budeme múdrejší na Vianoce, ako to už býva tak zvykom, že tabulka sa pozerá až na Vianoce. Čo je ale ještě také dôležité povedať, tak ja súhlasím s Muriňom, čo povedal, že tento tým by mohl byť majstrom vlastne vo viacerých európskych krajinách. Ak si vezeme Taliansko, to by mu bol superom? Ako taký Juventus, ako taký polovičný, dajme tomu z pred dvoch rokov, AC, ktorému ešte stále možno až tak neverím, Neapol, ktorému tiež až tak stále neverím ešte, v Španielsku, Barcelona, Kadejaka, Real Kadejaky, Atletico, vieme ako hrajú, akí sú. Tiež tu dáme už dve krajiny, No a Francúzsko P, že, okay, tak ta ofenzívna sila a tie individuality, to, uh, tá, hey, že to je jakože namakané, ale zase na druhou stranu boli by tam akože druhý reálne. Mm -hmm. A keď si pozrieš na to P, že, a aké majú zranenia, koľko tých hráčů majú zranených a ako riešia ty svoje problémy v strede pora na kraju obrany, tak to vie, možno nejakým Muriňovským zázrakom by ešte tam to dali. Mm -hmm. Málo pravděpodobný, ale možný to asi jako je, no. Určitě ano. Ale v taliansku a v španělsku, jako, že by ten tým byl až tak slabší jako současný Real, Barsa, Juventus, podle mě ne. ty když si tak porovnáš To Tottenham ještě s Juventusem? Jo, já bych taky favorizoval, ale, ale asi, jo, favorizoval bych Tottenham, ale furt já tam mám ten faktor Ronaldo. To, Já to říkám vždycky, <laughs> prostě u toho Juventusu, ono. Prostě a to není jenom, Skrz výkony na hřišti. Když máš Ronalda v týmu, tak všichni hráči hrajou líp. Jakože všichni prostě. A to, je, to už je už jenom skrz, skrz to, že... To je stejné jak s Ibrou prostě. Jsou hráči, kteří ti dokážou zlepšit ten tým nejenom svojí vlastní kvalitou, kterou samozřejmě taky, ale zároveň i tím, že vyvíjejí tlak na ostatní hráče. Já myslím si, že Ronaldo je přesně jako jeden z těchto případů. Mhm. Mm takže jako bez Ronalda by nebyla vůbec řeč a Tottenham by byl 100% jako lepší v dlouhodobí nějaký soutěži, úplně jako suverénně. S tím Ronaldem je to takový, že... Ako já souhlasím na druhou stranu, když si pozřeš ten útok toho Tottenhamu, Kane, Sony, pff, kámoš, blázinec. Ne, souhlasím, souhlasím, no. Čiže za mě skôr Tottenham, jako Juventus. Myslím yep. Yes. Si... Yep. Pojďme na druhou tému, od návratu Neymara nás dělilo len 20 miliónov eur. Javier Bordas, bývalý člen Vegenia FC Barcelona, prezradil podrobnosti o rokovaniach v prípade Neymara a Mbappého. V leke 2019 sme vycestovali do Paríža, aby sme podpísali Neymara. Boli sme veľmi blízko. Myslím si, že sme mohli znížiť cenu vďaka tlaku zo strany Neymara. Dosiali sme to, že PSG nám predložilo ponuku a delilo nás 20 miliónov eur. Neymaro otec povedal, že tento rozdiel doplatí, ale nakoniec k tomu nedošlo. Bola to maximálna ponuka, ktorú sme mohli predstaviť, ale že nebolo pripravené ustúpiť. Ponuka Francúzov znela na 130 miliónov eur plus Todibo, Rakitič a hostovačka Dembeleho. My sme ponúkli týchto hráčov a 110 miliónov. Rokovania boli nakoniec prerušené a k ničomu nedošlo. Neymar dokonce zavolal môjmu kamarátovi, ktorý býva nedaleko miesta, kde mal on sám dom v Barcelone, aby sa ho spýtal, či mu prenajme bývanie. Zdalo sa, že transfer Neja je blízko. V tom dome teraz býva Griezmann. No a ďalej tam máme ešte Viedrenie o tom Bapem a Dembelem. Keď Neymar odišel z Barsi, Bape byl na odchode z Monaka, ktoré, nepo... nepreferovalo posilniť PSG. Bape byl nadšený z možnosti přestupit do Barcelony, protože mohl zaujať miesto Neymara. Viděl, že v reále nebude mať miesto kvôli tridente BBC a Monako ho nechcelo predať priamému konkurentovi vo Francúzsku. Vedel som, že môže prísť za 100 milionů eur. Športové riaditeľstvo však celou Dembeleho, pretože zastávalo názor, že Mbappé je skôr zakončovateľ akcií a chýbal niekto, kto by nahradil Neymara na krídle. Na poslednú chvíľu sme... <laughs> to je vtipné. Na poslednú chvíľu sme sa pokusili stiahnuť oboch v predposledný deň prestupáku. Mbappé však viedol veľmi pokročilé rokovania z PSG. Asi pojďme na tu prvú časť. Té. Chybalo im 20 milionů, ktoré potom vlastne v januári 2020 vyhodili za Brightwrighta. Ale akože to je reálně fakt. A není to fakt? Ale to je fakt. A jako já ja že za pol roka nějaké peníze můžeš dostat a tak, ale prostě... Aj tak je to mega vtipné. Je to tak, ale tak Braidway je legenda, <laughs> já vím, ale je to úplně, jak jsem to čítal, já už jsem si hlavě rozprával, že bože můj, že zase prostě trepete blbosti, respektive keď si vezmeš 20 Aha. milionů utratili za firpa, nemuseli, mali tam kukureju a můžeme jít tak ďalej a tak ďalej, prostě já nevím, to je problém. Mm, možno mm, také, že ano, chceli jsme ho len, že by som něčo povedal, ale jakože, já ja nevím, nedoložit 20 milionů za Neymara je za mě, že to doložíš prostě. Směšný. Ako... Mm -hmm. OK, nepoviem, že v súčasnej situácii 20 miliónov, ale vtedy nevedeli doložiť 20 miliónov, ktoré v januári vydrbali za Braidwaita. Takže čo tu rozpráva? Takže doslova. No to ja na to povedať. A čo sa týka toho Dembeleho, tak tu som sa zasmiel nad tým, že športové reagiteľstvo však chcelo Dembeleho, protože zastávalo názor, že Mbappé je skôr zakončovateľ akcií a chýbal niekto, kto by nahradil Neymara na krídle. No a přišel ďalší rok a Dembele neúspel a prišiel Griezmann. Čiže opäť velmi zaujímavé, ten neviem, ten je asi tiež taký podobný typ jako Neymar podle športového riaditeľstva. To máte tiež akože pobavilo. Jo, jo, to je... Přesně tak, potřebuje někoho, kdo bude tvořit, tak tam vzal je leváka, který na levou nikdy nehrál. <laughs> já už, <laughs> ta Barcelona, to je tak klub. S tými vyhláseniami, já ja nevím, či ty tí vyhlásenia robí schválně, aby nás pobavili, alebo něco, ale já už, já už nevím. Jako takhle, abych jim úplně nekřivdil, tak ten point, že chtěli někoho, kdo právě bude jako kreativní a nebude jenom zakončovatel, tak je jako extrémně opročilý. <laughs> jakože wow. Jako, že to cením jak svině. Akorát tomu žádný další krok už potom neodpovídal, co udělat. To tam je jakože hodně velký problém, lebo a možná si, po... jako si povedali, že, že a, vyšlo to jakože s tvorcom, tak teraz vezmeme zakončovatele. Tak to, zakončovatele. <laughs> <laughs> to by dávalo To je nějaký přemýšlení. No. Hmm? Zajímavý, zajímavý, jakože no. Co to k tomu mám říct, ty vole, prostě Barcelona, vole, no, jakože ty vole ty vedení, jako některé kroky těch vedení jsou jako fakt hmm. jako hodně velký jízdy, no, to je masakr. Já že těž ponukali které před tým rok mě predali za velké práchy právě do PSG, že ne, to ty si myslím někdy vytěhoval hmm. na mě. Jo jo, jo. To mu už tam dávali. Okay. Ale vůbec to nebyl Coutinho spomenutý a o tom se vlastně dost často rozprávalo, Nie? že on by mohl být tu, su... ani Umtity, ani samedo. On se sa, sa rozprávalo, a nakonec nemohem. to teda byl Todibo Rakitič a hostovačka Dembeleho. To nevím, co chtěli je s hostovačkou Dembeleho, to je spíš výhra pro Barcu, ale ok. No. Možná s nějakou no, výkupkou. možná že věříte, že se mu nějako chytí a že nahráky toho Neymara? Hmm. Hmm. <laughs> Možno. Hmm. Nevím, ale proč ne. Trojka. Conte, vše, co dělám, je pro dobro Interu. Conte reagoval na slova Eriksena, jen si v rozhovoru během reprezentačního srazu postižoval, že během angažmá v Miláně to zatím není takové, jak, jak si to představoval. Zatím to není takové, jak jsem o tom snil. Každý hráč chce hrát tak moc, jak to jen jde. Ale o tom, kdo jde na hřiště, rozhoduje trenér. Je to zvláštní situace. Fanoušci by mě chtěli vidět hrát častěji a to samé si přeju i já. Ale trenér má jiný názor. Já to jako hráč mohu jedině respektovat. Konte na jeho slova reagoval. Všechna rozhodnutí, která dělám, jsou pro dobro Interu, ne pro dobro jednotlivých hráčů. Je to tvrdé, ale je to jediná cesta, jak se můžeme zlepšovat. Bez vítězné mentality nikdy nedojdete k úspěchům. Jediná cesta je tvrdá práce a disciplína. Až klub jednou opustím, a doufám, že to bude ve vzdálené budoucnosti, jsem si jistý jednou věcí: že klub bude v lepším stavu, než když jsem přicházel, a to po všech stránkách, dodává Conte. Hmm, za mě asi žádný problém jako s kontem, to, že nedává hra Eriksena je podle mě jeho rozhodnutí intervede dobře samozřejmě hráč typu Eriksena by se tam určitě hodil na druhou stranu ani mě Eriksen nepřesvědčil v těch zápasech, na kterých jsme jako koukali akože vůbec, a to už reálně tam je za chvíli rok a poradně tam ještě nemal mm. dobrý zápas a když si vezmeš, už je tam rok, mm. hraje zle a nezabudajme ani na ten poslední pol rok, možná ještě i v Spurs Čiže tam sa reálne bavíme, mm -hmm. že Eriksen je mimo formu skoro už dva roky. A to ja, už je průsta, ja, Ono se to často zvaľovalo na to, že chcel odísť, že celkovo Tottenham šiel dole a bla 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 bla. Že, a, že keď ja. přestoupí, že bude top a on prestúpil. OK, sice do inej ligy možná, ako sme čakali, respektíve do týmu, kde by sme to nikdy nepovedali. Ale zrazu mm. roka Eriksen, mm hmm. prešiel rok a Eriksen hraje stále akože nič. <laughs> A já souhlasím ne, s tím, že ho že nenasadzuje. Já ja bych tam těž hral asi radšej Barelu. Možná si chce opozniště, ale Určite. prostě keď Eriksen hraje slabo, tak Sensi je stále zraněný, ostává ti tam jen Barela, nemáš koho. A já bych se nečudoval, keby Eriksen v januári zmenil dres, myslím si, že stále by mohl být ještě o něho velký záujem, protože stále ještě má to meno, a když výkony tomu neodpovídají, ale jo, do páči, Paryž, je třeba. Juventus, to ideál. do Arsenal No, do Juve pro... nepůjde. Myslíš? Proč mm, mm, Určitě ne. Tak interhu neprodá Juventusu, protože by to dělal. Já nevím, v Taliansku je to bežné, tak je to obchod, věřu tom? tomu. Mm, jako to jo, ale nemyslím si to, že pochybu o tom. A nebo určitě, ne, ne, nemyslím si, že se to stane. No. Já spíš favorizuju tu Paříž, kam by se mi i mega hodil a tam si myslím, že to by to byl výborný jako přestup asi pro všechny stránky. Inter by dostal zpátky ty prachy, co do něj investoval, možná ještě o něco navíc. A Paříž by měl dobrýho hráče za hodně zajímavou cenu. Myslím si, že Erikson nebude stát více než 30 mega, potom určitě. Co rok nehraje dobře. Tam by to byl směšný peněz. No 20 30 mega. Teoreticky, samozřejmě. ak by chceli, tak Arsenal by ho mohl chtít získat. Samozřejmě tam je otázka, či půjde z Ospu do Arsenalu, ale teoreticky Arsenal, do konce jsem čítal už o výměně Shakira Eriksen. No. Šaka Eriksen. No. F... Eriksen. Kojete ten Šaka Arsenal? Ten z ten přesně. granit. Ok, Hodně zvláštní. Mm, tak víš Konté a bojovné typy má tam vydala Nengolena, tak tam dáme Šaku. Čiže o tom som už čítal, z pohľadu Arsenalu za mňa vynikající výmena, pre mňa sa to oplatí risknúť s tým Eriksenom, no a asi tak, no. A mimochodom, ja som ešte akože členom a dosi teraz v poslednú dobu, fakt mesiac sa vrtám v všetkých skupinách fanúšikovských a tak. Som aj v Interi a ja sa len bavím na tom, akože väčšina fanúšikov kritizuje Conteho. Já ja jsem z toho trošku taký až zhrozený, protože predtým, jak bol Conte, bol Inter reálně akože v prdeli. Veď oni si ani neuvažoval, že by mohli útočiť na titul. Ako s kým? Aký tam boli hráči, ktorí by útočili na titul? Nikto. Přišel Conte, mm -hmm. tam urobil takú robotu, ale teraz už všetci, minulý rok sme boli druhý alebo tretí, nie som si už ani istý, je to jedno. A už teraz chceme viacej a viacej a Conte prehráva, hraje zle, prečo to nezmení na 4 obráncov, prečo toto, prečo toto a prostě brutálne mu nakladajú za mňa. Pritom neželi že boli radi, že to majú mm -hmm. konečne trénera, ktorý je úspešný, ktorý s, tým, s týmom ovládá vynikajúcu robotu, ale oni mu reálně akože nakladajú. Nehovorím, že všetci, ale veľká časť fanúšikov mm -hmm. kontému naklada. Ako já ja som z toho zrozený. Mm -hmm. Ako oni tam sú naspäť toho Stramačonyho, či jak sa volá, už ja neviem. Stramačony tam nebyl hlavný tréner. Ale bol. Ale jenom dobře, ale to bylo jenom, nebyl úplně hlavní, byl nějaký jako jenom dočasný. No, ale úplně to stačí. Ne. No, jako jo, ale toho bych nevytahoval, ten jako na nějakou krizi Interu má minimální. Jo, ale prostě celkovo, minimální celkovo vliv, prostě ten Inter tako. v prdeli, jakože... Co si uděláme klávat? No jasně, dlouhou, dlouhou. Do, dlouhou, Dobu, to bylo hodně špatný. Konte to zvedl, tam není o čem a Konte je jako dokonalý tronér pro Inter. Jakože no, úplně. Ale ještě bych chtěl poznamenat, že jednak OK, že ani, ani kontry není ale keď si vezmeš, keď my sme sledovali ten internet tie zápasy, tak reálne kto hrál v obrane, bo tam možno Devry, ktorý sa vracel po zranení, a napravo byl bol Ambróziu a na ľavo mm -hmm. Kolarov. To sú riešenia na stopera možno 5 6 alebo 6 7. To nie to nie sú prostě mm -hmm. reálne, že škriniar bastony a potom, hej, proste prostě tieto riešenia. Kolarov mm -hmm. je možno v poradovníku fakt stoper číslo 5 a Ambrosio možno 6 nehovoriac, že Darmian mm. na Wingbackovi hral vtedy a takéto veci, čiže aj zranenia majú, <laughs> respektíve zranenia a korona majú veľký vplyv na výkony, na výkony Interu, čiže opäť sa to hádže na Conteho, ale čo má Conte akože robiť, keď prostě chodí na tie prepauzi a chytajú koronu rad radom. Teraz je mám mimochodom Brozovič a hovorí sa, že Conte mm. má mať akože, má dať Eriksenovi poslednú šancu práve na pozícii Broza. Mm. že proste by stiahol Eriksena úplne do hĺbky poľa. Jo, jako prostě na ten post Broza. Vedle by možno behal Vidal a před ním by byl právě Barela. To by bylo velmi zajímavé, čiže má sa to udělat podle talianských médií cez tento víkend, ale jakože není to potvrdené kontem, ale jakože mohlo, mohlo by to dávat ten zmysel. Brozo je celkom dobrý na ahoj. lopte a ahoj. koho jiného tam dať, víš. Tam nevím, víš. Hmm? To bylo zajímavé. Kam by mohl zamieriť Cristiano Ronaldo? Začiatkom týždňa sa vynorili informácie, že Juventus sa chce v lete zbaviť svojej najväčšej hviezdy. Aj keď je však koniec sezóny ešte ďaleko, už teraz sa špekuluje, kam by mohli viesť jeho ďalšie kroky. Prvý klub, prvý klub, ktorý by mohl zvládnout finančne utiahnuť hráča jako Ronaldo, je Paris Saint-Germain, čo priznáva aj športový riaditeľ klubu Leonardo. Možno sa Cristiano zajtra zobudí a povie, že, se chce, chce presunúť do iného klubu. Kto si ho ale môže dovoliť? Je to uzavretý kruh a do toho môže vstúpiť PSG. Z ide o príležitosti v určitých situáciách. Na každé prestupové obdobie sa treba pripraviť. A to je presne to, čo robíme. Máme svoje priority, vyhlednutých hráčov, ale môže sa stať niečo nepredvídateľné. Kluby a ich šanca získať Ronalda podľa Give Me Sport, tak Inter Miami 7 z 10, to je pre mňa Reál Real 2 z 10, Bayern 2 z 10, tiež nereálne, United 4 z 10, Sporting 3 z 10, to pro mě ti řešení je vůbec reálné. Paríž 9 z 10. Co, co, jakože Inter Miami je jako druhý, má tohle druhý výši šanci, jo? Určitě ne. Kdyby Ronaldo 40, tak povím OK. <laughs> Kámo, že k tomu Boretu bude nejlepší, jopnej. <laughs> no, tak půjdu třeba do Miami dohrát kariéru, když jsem teďka no, nejlepší. No, je tam Beckham. Mimochodem, <laughs> já ja jsem robil video o tom, že špekuluje se právě Dost silno o tom United, dokonce i na Devil Page myslím, že o tom Marky písal, alebo si Marky to bol. Hmm. A ne tak napadla jedna výmena, v tom videu jsem to rozprával, prostě Pogba za Ronaldo? Jako miluji Pogbu, to by dáva, ale let's akože, go. <laughs> Ale dávalo by to jakože zmysel. Ale ne, toto je nereálný kámo, proč by to Ronaldo no, dělal? Uh, proč by to, to, to reálně píše, Ale tam jde o to, že nemusí to v tom zohrať úlohu Iba Ronaldo, ale tam se bavilo o tom, že Ronsek má plat V čistom, myslím, že to je v čistom 31 milionů v Juventuse Druhý hmm. Najvíc zarábající hráč Je Delicht, má 8 A co Remzi? Ten má těž okolo 8 V čistom Myslím, že to jsou okay. platy v čistom Tak se mi zdá, čo jsem yeah. Kezopádně druhý byl Delicht, to vím určitě a potom bol možno Ramsey Dybala, ale kámo, to je třikrát méně jako Maroncek. Třikrát alebo čtyřikrát méně. A tam vlastně písal, že... Ale on ti tolik vydělá, víš, to je ten rozdíl, že on ti vydělá ty Vydělává prachy, ale... prachy, na druhou stranu. Vydělává ti prachy tak, jako když jsme byli například na zápase Interview, ok, byli jsme v Miláni, ale víme, že prostě listky šly hore. štvornásobne, trojnásobně. Ale teda se nedáje. A další věc, tam ještě ten point? Zoberme si výmena Artur Pjanič, keď se na to pozrieš teraz. Jo, chápu. Hmm. Ono to nemusí být až jo, tak prostě odvesit, podle mňa, že Ronaldo... Se... Jo, prostě 150 milionový přestupy no. Dohle, no. A to byl podobný hmm. případ, jako vtedy, že nadhodnotíš ty přestupy, hej, a tým pádom ušetříš peniaze, lebo ty si predaj Ronaldo zaučtuješ hneď. Kámo, ale jak by to dopadlo finančně? Jakože... United by určitě doplácel, jako by ještě, kámo, doplácelo, ale... No víš, na druhou stranu, kdyby se chtěl Juventus toho hráče zbavit, jako vím, že se to vtipně, že zbaví se Ronaldo, ale chápe, že kdyby <laughs> byli útěni, kdyby mě urobili nějaké škrty, jo. tak určitě by doplácali, ale koľko by sa doplácali kámo, tak jakože 50 mega určitě nie za mě. Nevím, no. Ale jako Ronaldo nemůžeš nikdy odmítnout.

to nemůžeš srovnávat. Vem si, jaký, list mě... ty vole, on by tam hrál s Kevinem, s, víš, s Bernardem a prostě celý ten tým je úplně nabitý, že tam je i Sterling, že jo, Foden, ty vole, jako neříkám, že je nějaká megastar, ale obrovský talent, který půjde brutálně nahoru. Nemůžeš srovnávat současný City se současným United a, a ještě, když porovnáš trenéry, jak si píči. Hmm. Že myslíš, že to by něco úlohu? Víš, že... Kámo, Ne, kámo, ne, kámo fa... já tomu nevěřím, protože Ronaldo taky on nechce být prostě ten jako druhý. Víš, a takhle, pokud Messi půjde do Premier League, což je reálné. To je velmi reálné, skoro bychom podal, že až tutouka. Tak furt ho budou srovnávat s Ronaldem, ale budou ho srovnávat s tím prvním A to je je to tak můžu... To nikto normálně nebude tak porovnávat kámo. Měl Ronaldo, Ronaldo, tak prostě Ronaldo má 21 roků, když odcházel z Br to, to prostě nejde. No já to, vím, je to, to něco jiného, ale ale za, za mě, já být Ronaldo, tak bych do toho nešel, protože když si pro skoro jasnou prohru. To jako reálně, víš, to už není okay, Ronaldo, možno, už který nebude mít dva roky byslež... na nějakou přebudu. Hele, takhle zase by byla jiná situace, kdyby, vem si, že by United trénoval po Četinu a už by tam byl jako nějaký posun. To už by bylo zase trošku něco jiného. Ale, ale, ale kámo, vem ale si, že. Že byla no. by to prehra, ale myslíš, že. Na individuální jakože úrovní. Jako dobře si ty v by by titul, ale myslím, že by na individuální úrovni dostal? Tak na individuální možná no. ne. Na individuální asi jako ne, ale, ale i měl by extrémně složitější situace. Jako to je. To, jako Ronaldo by v City tak je suverénně nejlepší ale, z ligy, ale že ty píčou to. Ale jako... jaké někomu verím, Tak verím víc, že Ronaldo se vrátí do hoci do United, ale verím, že by mohl možno. No lepší statistiky aspoň gólov, minimální gólov, ako Messi. to no. určitě. Messi prostě nikdy nebyl v Premier jako to... League. Prostě hráč, který hrál 15 rokov španělskou ligu, Ronaldo je prostě fyzicky někde úplně inde, víš, a... a United. A nevím, že ne, ale lepší. myslím si, že individuálně by tam byl Ronaldo, aj to to na tom, prostě Ronaldo to prostě s tou obranou Je i kdyby trenérem je to, nereál, já si to, to to jsou prostě nemožné věci. To, to. Mm -hmm. Nehovorím o tom, že prostě v United bylo Ronaldo číslo jedna, mm -hmm. který dává góly, kdežto v City sa to by, by se to dělilo. Prostě určitě by nějaké Ačka zobral De Bruyne Messimu. A i ty góly by prostě, nevím, či tam bude o rok ještě Aguero, ale prostě... A Aguero by pobral ty góly, prostě Messimu Tak kdežto... Kdo by tak United, když si pozřeš, jsou tam šikovní. Já že hráči Bruno, Rashford, ano, ale to nejsou hráči, ktorí dají už 40 gólů za sezónu, alebo 30, 25, prostě nedali ještě ani jeden, věš. Čiže, no jasný, no. Ale jako právě o tom, že Rashford a Bruno jsou zrovna taký ty hráči, co rádi střílejí z dálky, rádi zakončují akce a nejsou to úplně jakože. Jsou to tvůrci, primárně jako Bruno, ale taky hrozně šancí, jako se snaží hmm. zakončovat a tak dále. To je za pravda. Takže. Bylo by to jako zajímavý. Ale já ja bych byl určitě pro, jako v mom, vždycky, když může získat Ronaldo all the way, i když bych obětoval mýho milovaného. Jako já ja bych som Pogbu určitě obětoval. To malo byť, já jsem to i v tomhle no. videu rozprával, že ak by to bylo za Pogbu, ok, já s tím nemám absolutně žádný problém, ale hmm. povedal jsem aj takovou větu, že prostě len aby to nebylo na úkor ostatních věcí, Například na úkor stopera. Nebo to, že ti Ronaldo je sice krásné, ale aj tak by sa tým, k pohol sa dopredu, určite áno, myslím výsledkov aj mm. tak, ale prostě, čo z toho, že máš útoku Ronska, keď ti vzadu pobehuje Lindelov, kámo, nech to, v tom... to máš to isté, jako máš terajší Juventus, máš tam na hrote Ronska, ktorý ti tam vyhráva zápasy sám od seba, ale v celkovom meradle aj tak prostě v té lige majstro neúspieš, lebo za tebou beha, ja neviem, Bentancur, ja neviem, si chápeš ten point. Mm. Yep. Že United by šli hore, určite ano, prostě máš Ronaldo, ale kámo, s tou obranou by to bola stejná bída. Čo, Ronaldo by tam aj bránil potom yep. reálně, alebo čo by tam mal robiť, vieš? Čiže mm -hmm. na úkor toho nie Ale zase napríklad zbaviť sa DHU, 500 tisíc dole, zbaviť sa Pogbu, Ronalda, zbaviť sa Decheu, miesto toho priviesť stopera, predať Rocha, Jonesa, Lindelofa, boom, a máš dvoch stoperov. Čo je Petlá, to z jako United, kdyby by tam nie <laughs> Free, no, to aha, tam ale jako mi chceli, já se na to dám <laughs> ale jako kdyby třeba u toho chtěli přemýšlet, tak by to bylo fajn a třeba by to i takhle mohlo dopadnout no, uvidíme. ale uvidíme No dál, <laughs> krize Liverpoolu pokračuje Liverpool prožívá velmi složité období v uplynulých týdnech přišel o největší opory, navíc po reprezentačním srazu hla, hlásí zdravotní problémy i levý bek Robertson ofenzivní hvězda Salah kapitán týmu Henderson a mladík Williams Robertson a Henderson utrpěli během reprezentační přestávky drobná zranění, lékařský tým Liverpoolu ale věří, že na víkendový duo s Lestrem budou připraveni, jo? takže úplně v pohodě vlastně nic se ne neděje. Myslíš, <laughs> či to <tady> je <ďalej. laughs> ale ne, ale ne, ok, já vím, já vím. Uh, no tam tak primárně jde o to, že Van zraněný dlouhodobě, že jo, na nějakých 6 až 8 měsíců, Gomez CCA na 6. To je mimochodem skoro, a... To skoro konec sezóny, jo, 6 měsíců. No jasně, to je, no vlastně jo. To Respektive koněc, tam bychom tak uvedomili. Je, že... Jo, jo. Do konce sezóny prostě dva stopeři, no, z toho, že měli tři, tak zajímavý, no. Víš, že máš tři stopery a dva zraní do konce roku. Je, <laughs> Nevadí. Vůbec. Chill. No, ale jinak, jinak jako, že tak, bude tam teďka Fabinho hrát, že jo, ten už se zase vrátil Ešte zpátky ne? a vle... no už tady píšu, že vrací se do tréninkového Aha. procesu. Okay. Tak možno. Tak nevím, jestli už se vrátil, jestli už bude ready na víkend, ale na ten na ten další mm. víkend už by měl být určitě. Kámo, ale aj tak no, čaká a... reálný Liverpool 10 zápasů za 30 dní. Přibližně, Alebo za 32, jakože to je jedno. Mm -hmm. To podle mě jakože yes, je ty dlouhodobé zranění jsou úplně to je konec, to je zbyt, no, jakože prostě, chudák, jakože to... Fabinho bude vyžmíkaný, keď se nezraní. No, úplně. Mm to, podľa mňa... Někde sa to určite prejaví. Možno na Lige majstrov, že postracajú, možno postupně z druhého miesta, alebo ja neviem, ale někde sa to musí prejaviť. Kámo, neverím tomu, že reálne bude hrať Matip Fabinho non-stop, 30 zápasov. A tak hrať budú, tak neviem, buď sa niekto z nich zraní, alebo prostě budú dostávat góly. Kámo, to je pro neudržateľné. To je vlastně. reálne do konca roka, ich fakt čaká 12-13 zápasov, z toho bez Gomeza, bez Fandajka, s dvomi stopérmi, a môže tam naskočit ten Rhys Williams, alebo Philips, ale prostě aj tak, věřím úplně z dlhodobého hradiska, mě ještě jako, Philips odohral dobrý zápas, keď mě sledovali Liverpool, ale prostě stále sa na ně pozera, že je to iba Philips, jakože, věš. Že nevěříš mu ještě až tak. Je to tak? No jasně, jasně. Jo, to je pro mě taky ten point jenom další jeden z nebo další z mnoha důvodů, proč favorizuju ten Tottenham relativně jako fakt dost vysoko. Samozřejmě uvidíme, jak na tom budou na konci roku Tottenham, to jako taky bude klíčový, jestli dokážu zvládnout tuhle sérii, ale já prostě Tottenhamu docela věřím. No. Určitě ano. A skrz to zranění a prostě Liverpoolu, kámo, Fabinho, Matip, mít, Fabinho, Matip, Liverpool. Stoperská dvojica do konce roka reálně. Hmm. A to Alison má ještě možná COVID, že jo? To se teďka taky řeší. Jestli Alison má COVID nebo nemá, protože v brazilský repre někdo měl COVID. Tak já jsem zachytil, že Alison má otázky, negativní, otázka, ale že Firmino je otázný. No právě, že obrácený. Počkej. Já to vím, ale tu to máme napísané vlastně. Jo, sorry, sorry, yes, máš pravdu. Alisson negativní a u Firmína hmm. je to otazník. Yes, sorry, sorry, jsem se překoukl. Takže yes, tak, tak no. Tak, no. A kámo, vyšel vyšel Firminovi pozitívny, tak ešte raz testovat testovat aj Alisona. <laughs> ne, tak tomu už no, vyšel negativní. No. Paul Pogba nemůže být spokojný v Manchester United, tvrdí Didier Deschamps. Naražal na fakt, že 27-ročný stredopolier sice nastúpil v prebiehajúcej sezóne za Červených Diablov v 11 dueloch, no len 5-krát bol v základnej zostave. Klube nemôže byť spokojný s jeho hracím časom ani s postavením. Neprežíva najlepšie obdobie, má za sebou sériu zranení a COVID ktorý ho silno zasiahol. Musí nájsť svoj rytmus. Pre mňa to však nie je problém. Ak sa hráč s cíti v klube, je, š... je šťastný, keď môže hrať v národnom týme. Poviem mi o svojich pocitoch a keď ho veľmi dobre poznám, pôjde to pozitívnym smerom. Co ty a Pogba? Tak já ja, ako Pogbu. Vysť, okay, co že... ty a Pogba a jeho výkony? Ale mohlo by to být určitě lepší určitě, ale na druhou stranu na jeho pozici nikdo jako líp nehraje. Takže pořád je to nejlepší hráč v United na svoji pozici. Ale určitě by to mohlo být mnohem, mnohem lepší. To, to je jako jednoznačně a to musím říct, i když ho mám hodně, hodně rád. Ale stále Old Way bych ho tam bych v životě neupřednostnil Freda, i kdyby měl Pogba jednu nohu a tu by měl ještě provrtanou koleno tam. Tak bych ho stejně jako stoprocentně hrál. A to stejný jako McTominay, to prostě tuhle dvojici jako upřednostní před je podle mě jako totální jako bullshit. Kdyby tam hráli ještě, ještě ten nizozemec, co sedí na tribuně, tak bych si řekl, Já OK. Já nevím, jako se Nevím, nevím, ale jak přišel, jak přišel za Ajaxu mm -hmm. v létě. No tak tenhle borec, kdyby tam hrál, tak by mě zajímalo, jak tam reálně bude hrát a ještě řekl bych si asi OK, ale ale jinak za mě Pogba jako to, že nehraje v základu, je podle mě, nevím, úplně... Nesouhlasím s tím, tak bych my... to asi řekl. A ako hodnotíš, výpadě. ty jsi jako jeho fanoušek, já ja zase mám těž rád, ale zase já ja ho nemám problém skritizovat, protože mě někdy lezí hore krkom doslova. A i když ho mám rád, ale mm. já ja zase nemám takých vzťah k tým hráčom. Takže, nevím, mm. Ako hodnotíš prestup Pogbu je v United, dajme tomu, od roku 2017-16? Jem z hlavy. Za těch hmm. 4-5 rokov, je prostě United, jako to hodnotíš? Stál? V té v době byl nejdražší hráč na světě. Yes, yes. Hej, tak když se na to podíváš takhle, tak to je určitě jako negativní. Pokud se na něj díváš jako na nejdražšího hráče na světě, tak je určitě to, ten přestup musí být hodnocený negativně. Na druhou stranu, když se podíváš na nějaký přísun ostatních záležníků, jako středních, a nemyslím jenom United, ale celkově na jeho pozici, tak on jako je, kdo má lepší čísla než on, nebo kdo má větší přínos jako než on. Kevin určitě, Eriksen za tu dobu určitě, a kdo potom? Modrič. Podle mě nikdo. Uh, yes, ale Modrič nemá, nebo má minimální počet gólů a asistencí za tu dobu, víš. Jako herní Když se na čísla, tak to bude průsledek, no, ale za výkonami tam podle mě by jsme našli určitě. Jasně, ale, ale víš, že to zase právě musí, musíš koukat na to, v jaký situaci byly United a tak dále. A on reálně i v situaci, kdy tam hrál s úplnýma lopatama, tak dokázal být prostě rozdílový a někdy byl za mě úplně nesmyslně kritizovaný, ale úplně, že prostě Pogba není borec, který ti má odejít, obejít ty hráče, uh, nadcentrovat si sám a pak to ještě zvolit zakončit. Jak to možná, na druhou stranu. Víš, Lidé čekali, že právě ty, to, že je najdrahší hráč na světě, že tam prostě bude dávat ty lopti a nebude tam rozhazovat rukami. Víš, prostě kritika... To určitě, to, to třeba to házení rukama, na to jsem alergický, to mi extrémně vadí a to vždycky hrozně nadávám při těch zápasech na něj. To mě určitě jako vadí, ale... Je hrozně málo hráčů, který v sobě mají takovou genialitu a dokážou jednou přihrávkou rozhodnout ten zápas. A Pogba to v sobě má a doka dokazuje to jako pravidelně v těch zápasech, jenom ne vždycky prostě se ty šance i promění. Že jo. Ale určitě by mohl hrát líp. Má potenciál na to, aby byl lepší mnohem, ale stejně si nemyslím, že je moc hráčů na jeho pozici, který jsou schopni zahrát líp než on. Mm. Já si myslím, že by som ich našel, ale já ja prostě Pogbu reálně, když to tak bude pokračovat ďalej, tak prostě čím skôr ho predať. Já ja prostě hmm. to už, tak. už se to prostě moc dlho. Já ja už jsem v také fáze s Pogbom, povím to, že přišel prvý rok. Bolo. Mourinho ho nevyužívá správně, lebo hraje na osmičke. Potom, já ja nevím, že má vy seba lopaty. Potom toto, potom toto. A potom zrazu přijde Bruno z ničoho nič, hráč, hodí ho tam a Bruno hraje úplně o 3 levely vyššie ako Pogba. Vieš, a prostě stále sa prostě no, ten Pogba nie ako já jsem ja to robil a možno to robím ešte aj teraz v časti, ale prostě stále sa možno hľadali problémy, prečo to Pogbovi nejde, ako by sa povedalo, že problém je samotný Pogba. Že někdy to preto, lebo vlastně Pogba hraje zle a nie preto, že Pogba hraje na osmičke, Pogba nehraje v trojčlenej zálohe, Pogba nehraje tam a tam a tam, nemá takých čo nemá takých hráčov. Čiže tam Nevím, súhlasím s tým, že určite boli problémy aj okolo neho, ale zase už nesúhlasím s tým, že to bolo vyslovene iba o tom, čo sa deje okolo neho a nie to, čo robí Pogba na ihrisku. Pretože fakt přišel Bruno do katastrofálneho týmu. úplně rozvráteného, katastrofálneho týmu, ktorý bol šiestý ani neviem ako. Proste ten tým nevedel, čo hraje a prišiel tam jeden hráč Bruno a urobil taký rozdiel, že Pogba musel ostať, že wow, to souhlasím, ten, ten, impact Bruna byl brutální, to bylo, to bylo až neuvěřitelné. A pro nás ještě stále trvá, ok, možná už taky, že wow efekt z něho vyprchal, ale stále on prostě ty góly Ačka dává brutálně. Ok, já chápem, že hraje o level vyšší jako Pogba, ale aj tak, aj tak. Mm -hmm. Jo. Za, za, mě teda určitě nehraje tak no dobře jako na začátku. nehraje tak dobře, ale prostě stále to tam sype. Poslední zápas, dva góly a plus Ačko. A stále, stále jo. Yes. Jakože já s tím souhlasím. Jediný, co mě u ní prostě vadí, že on extrémně střílí z dálky a prostě skoro nikdy z té dálky nedá góla. To je věc, která mě u ní třeba úplně brutálně vytáčí. Že on je schopný vystřelit prostě z 35 metrů. On okolo vápna, když je, tak on má famozní střelu. A to naopak chci, aby střílel, ale mě to je už jako taká, taký náš mým, že on vždycky vystřelí, jak se <laughs> Ako já si s tím souhlasím, ale ne, to prostě... není to něco by se mohl až, až tak úplně prostě, že, že mi to až tak vadilo, prostě upokbuje těch věcí daleko viacej. Mhm, mm jo. Prostě tak mi vadí jo. viacej například, že Marsiál sa prechádza hore dole, si tam pochoduje, pritom je to mladý kluk, prostě rýchly všetko a on si tam bude pochodovat, pozerať se na loptu a nevím, ještě s tím nezaujatým ksichtom, že prostě úplně mám tu prdele, tak to, má, to mi nějaké vadí mm. viacej, no. Hej, že OK, že stříle, yes. začne mi to vadit vtedy, keď začne být ještě k tomu všetkému brutálně neproduktivný. Tak tedy si už povím, že bože nestřílej, vieš, ale zatiaľ, zatiaľ je to, to že dokáže mu to prepačit. Chceme tu další těch top 25 hráčů podle Goal Goalcomu? Souhlasím s tým až na jedno umístění. <laughs> to je s prvou desiatkou. Osmička no. Karim Benzema. <laughs> jako kámo, hlavně proč je Miller až devátý ty vole? A proč je Kimích až jedenáctý? <laughs> Ja, s Kimichem ne, ale, ale jako ten Miller mě je úplně extrémně Ale Miller ale, akože, za Benzemom? Úplně zvířecí. No to je crazy <laughs> úplně. Ale, ale i za Neymarem, kámo, proč, v čem byl Neymar lepší než, než Miller? Absolutně Však odohral ničem. Neymar dokopí 15 zápasů tento rok, alebo 20. No. To je blbost. Ale schválně vás, přečítáme ten zoznam. Leva, Kevin, Messi, Neymar, Roncek, Bape, Fandyk Benzema, Miller, Mane. To je prvá desítka jako nemal nesmysel, no. totální úplně Bushita ten nemá v top 10 co dělal za tenhle rok, tam asi, nevím, nesmysl. či to dávali jakože na základě, že, že boli vo finále Ligi Maestro ale to tam bylo i Čupo tak Čupo ten mistý zasloužil. <laughs> ale například jakože Miller 9, který má reálně odkedy přišel Flick, jakože brutálnu sezónu a Flick přišel flick no reálně nekedy, má no, lepší staty než Kevin Flick je, nekedy, že jo. v novembri to je jakože mm. nesmysel totálny nezmysel. Schválne by mě zajímalo, že ako se zo má za... Salah číselne. On je až 18. je 21. Mm. Goleman, hej. Neviem, no. A Benzema 8, že? Jakože... <laughs> ne, ako Benzema 8 je za čo? Neviem, tak on měl jako dobrý minulý rok, no ale... To je... <laughs> dobrý minulý rok. Já nevím, dobrý minulý rok mal aj Martial. Jako v první desíce nemá co dělat, že jo. Tam ta, ta je klasika, že tam někoho z Realu musí vždycky mít. To je prostě vždycky tam musíš mít někoho z Realu, někoho z Barsy. To je prostě marketing, no. A to stejný jako Kevin versus Miller. Proč je Kevin druhý a Miller devátý, když na tom byly hmm. hodně, hodně podobné. Taku Miller, kdyby byl možno ještě za tím Kevinom uměstně, prostě OK. Ale... Jo, to by si řekl, že Kevin prostě má i přínos v jo, a tak dále. Jo, ale za šest měst, sedm měst, že jich dělí a před Millerem je Benzema pověsí. Si... <laughs> jo, jo. A Neymar, že jo. A Neymar čtvrtý, ok, <laughs> to, to, už je tiež sám o sem. Všetko Jo, víš? <však. laughs> to tomu, treba. Tomu ver. Já, ja, to, to je Aj, bože. Tyto rebríčky, to je, to je stále prdel. Yes. Po, poď Mourinho na to, Mourinho. svoj tým snov. Jose Mourinho vo svojej kariére trénoval niekoľko skvelých futbalistov, že z nich mo- nie že niekoľko, ale toľko, že z nich môže zostaviť vlastnú jedenáctku snov. A keďže charizmatický, ale pre mnohých i kontroverzný portugalčan, největší úspěchy úspechy s týmom Chelsea, hráči tohto londýnského klubu majú v jeho výbere jasnou prevahu. Sú tam až u 8. Súčasný tenor Spurs zverejnil svoju jedenáctku v periodiku Manchester Evening News. Okrem brankára Petra Čecha sú v jeho týme aj kapitán John Terry, teda Chelsea, Carvalho, Carvalho pardon, a William Gallas. Doplňajú ich stredopoliári Makelele, Lampard a útočník Didier Drogba, Čiže vlastně to sú hráči z Chelsea, bývalí s tím, že niektorí samozrejme, jako je Carvalho, trénoval aj v Porte. No a ďalej tam je, z druhé Mourinhovej éry v Chelsea je tam Hazard. No a zostávajúci trio hráčov tvorí Zanetti, Ezil a Ronaldo. Do exkluzného... Tak Ezil bol brutálny v reálu, kámo. No ale to zostáva aj taká nejaká crazy, ako tak pozerám. Terry, Carvalho, Galas, Zanetti, to je jakože obrana? Není tam nějak moc hráčů. A chybí tam pravý back, ne? Za A jo. Ale pod Mourinhem vpravo. No to je jedno. No Zanetti, Terry, Carvalho ve středu teda... Ezil? No. A to se sestavu, to je přesně to, že i, i Mourinho ti jo. neudělá tu sestavu podle toho. Takovou sestavu by Mourinho v životě nepostavil. V životě by nedal Lampard do dvoučlený zálohy a předně Ezila, ty vole, který neběhá. A už vůbec by nehrál Hazarda zprava, že? Ale já tam právě, že nevidím levého beka, nevím, jsou jsem slepý, ale levý bek tam chýba. No to je Galas. Ale se Galas byl Galas levý Ne, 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 Galas hrál levý beka. Včera hrál levého beka? Ale bol stoper. Jen. Galas hrál pod Mourinho levý beka. Hele, byl stoper, ale hrál jako levýho beka v Čelzi pod mlíněm. Tak to jsem jakože... Ale byl většinou kariéry, nevětšinu. byl stoper. Jo. No, tak to mám zakon. Ok, takže Galas, Carvalho, Terry, Lampard, Makele, Ezil. Zľava dáme tomu, že Hazard, ale napravo, jakože kto. No, Ronaldo. Ale tak to máš vle v právě, že vlevo Ronaldo, vpravo Hazard. A No, ale to je, to, jak jsi povedal, to je přesně taký tým, čo prostě by v životě nepostavil. Yes, určitě, nejno. No tak... Kámo, a děma Esiena. No, to je... Já schválně, hele, nevím, jestli to je úplně tak, ale já jsem dával do té knížky do svojí právě tu nejlepší sestavu Murína. A nevím, no. jestli to říkám úplně správně, ale zkusím jí z hlavy, jestli trefím, jo. Mm. V brance Čech zprava Maikon, střed obrany Carvalho Terry zleva jsem měl, myslím, Aspiho. Aspiho? Jo. Myslím, že. Okay, jo. Před Marcelom. Yes. Ma Marcelo hlavně, to je dost podstatný. Pod hrál Coentrao víc co než Marcelo. No, to odehrál. A teďka okay. nevím, buď jsem, ta hele, buď jsem tam měl Aspiho nebo Coentra, nejsem si jistý, ale jednoho z nich jsem tam měl. Ale myslím, že hmm. toho Aspiho. A že jsem mu tam dal z velké části kvůli tomu, jak se dokázal přizpůsobit pod tím uríněm. A, jsi to keby Si věgěl, keby si věgěl, kde to máš knížky, tak na to pozřeme, ale... No, <laughs> no, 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 no ale já, já to nevím, ani nemám uložený v kompu, víš, já to, já to mám Ale já ne... mám tu knížku, víš, tak ani pozerám z dělky. Jo, takhle, no tak to, <laughs> to tam najdeš, kámo, tak... Uh, počkej, tak uh, dej si, hele, je to někdy, hlavně tak na začátku je osnova, že jo? A tam máš nejlepší tým napsaný v té osnově. Takže... odskočit? No, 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 podívej se, podívej se. Já o tom, já, hele, já zatím zkusím říct tady lidem. No, Myslím, že vlevo teda byl Aspy, potom defenzivní záložník. Teď nevím, jestli jsem nadal Makeleleho nebo Kambiasa, ty vole. Ale mám takový pocit, že jsem tam dal Kambiasa. Takže 6-5 jsem zpět. Potom... Vím, vím, že určitě vpravo byl Hazard, vlevo Ronaldo a v útoku... Kurva, kdo byl v útoku? Jestli to byl Milito? Asi jo, asi milí to. Ideální sestava Mourinhovi kariéry 200 až 203 a náhradníci 204, 205. No pojď, to jsem zvědavej. Já jsem nějaký, nějaký hráč zkusil na typu, tak jsem se že jsem se trefil. A myslím, že v, zálo, v té záloze, že bude Lampard, Kambiaso a nad má buď Snyder nebo Deco. A máš to mají maj, maj grafiku? Mám, mám. Uh, jo, máš to tak vykreslené jako nějaký hybrid, by som to povedal. No, pojď. A je to Čech Prava Majkon, který se má vysuvať viac dopredu. Okay. Carvalho Terry Aspi na ľavo, který by tam asi ostával jako víc Yes. Cambiaso Lampard Deko. Okay. Azard Ronaldo Milito. Ty jsi tam drogbu. To jsem prekvapený, Helen nedal, protože ty, když se podíváš na čísla drogby, tak on vyletěl až po tom, co Mourinho odešel. Ako čísla nějak z drogba byl hráč velkých zápasov. To, že on nebyl strelec, to všetci velmi dobře víme. Jako to OK, OK, ale když se podíváš na Milita, tak to je asi poslední hráč, se kterým chceš soupeřit ve velkých zápasech. On rozhodl finále italského poháru, finál ligy mistrů a poslední kolo série A. Všechno jako titulový zápasy a ve všech třech Inter získal titul v tom jedním zápase a milí to je všechny rozhodl. Takže jako jste asi ten poslední, s kým chceš bojovat o, o góly ve velkých zápasech. drogba je všeobecně prostě vyhráš velký zápas. Jestli nevím, kolik možná ne, důležitých je... gólů pod Muriňom, ale nevím, já bych som dal drogbu. Ale otázka, ty jsi to bral jako, že jako hráči, alebo vysloveně tak si hodnotil tu kariéru pod Muriňem. Ne, čistě hráčů. pod Muriňem. Jenom prostě to, jak hráli pod Murinem. Mm -hmm. Jenom to, nic jako, že... Já bych asi ten Coentrau je vynikající, toho borce jsem úplně zabudol. Mm -hmm asi toho město Aspiho by som dával ja. Mm -hmm. Jest, rozhodoval som si mezi nimi, takže je to mm, A i a tak mám to je lavičku. Okay. Cezar, Samuel, Walter, Aha. teda, to asi keby ste nevedeli, Koentrao, Essien, Snyder, DiMaria, Maria, Drogba. Ezila si tam ani nedal, z toho si zostaví, čo on povedal. Ale nedal, protože ty jsi měl na výběr tři hráče na jeden post. Deko, Snyder, Ezil. Jo. A pro mě prostě Deco number one. Uh, potom ten Snyder byl taky jako výborný v té sezóně. Já bych se asi toho Snydera pro tým Dekom. Ne, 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 kámo, Deko prostě Mě? v tom portu to byl bůh, ty vole. To, ne, De, deka, deka, ne, Deka ne. Vážně? Ne, bych Deka. Pff. Hele, kámo, prostě Deko, deko byl ten, ten největší tahoun toho týmu, když Porto vyhrál ligu mistrů. Prostě to se točilo okolo Deka celý. Takže já bych deka Snyder byl samozřejmě důležitý v tom Interu, ale v tom Interu jsem měl ještě Milita, měl jsi tam Kambiasa a měl jsem tam Zanettiho, měl jsi tam Eta, takže ty jsi tam měl jako fakt spoustu velkých hráčů, zatímco v tom portu tam prakticky to jako primární, primární superstar tam byl ten Deko, který mm. to tam držel a, on i v, těch klíčových zápasech, on měl snad v každým, skoro v každém důležitém zápase buď gol nebo asistenci, to je prostě, ale fakt v těch rozhodujících, víš, že prostě de, deko, byl, deko byl blázen úplně, to, to toho jsem u něj jsem si byl jako jistý, no, že chvilku jsem přemýšlel nad Snyderem, protože přece jenom taky jako získali, získal toho jako vlastně taky tu ligu mistrů, že jo, s Mouríněm. Máš si ho naučit asi víc, už? Pres, Snydera. Přesně tak. Registrujeme dlhšie, respektive máme tak víc paměti jako toho Deka. Yes. Ne, ale takhle, já mám Deka jako hodně, protože právě to je to, že já jsem vyrůstal na Portugalcích. Mm. Víš co? A já prostě pamatuju si, pamatuj si i na tom mistrovství Evropy, kdy jsem úplně poprvé koukal, že jo? Prostě Deko, je to je. Víš, že jasně, mě na tom zaujal Ronaldo, ale prostě ještě dlouho. Já Zagorakis. <laughs> Já. Ale ještě dlouhou dobu prostě Deko, byl extrémní frajer, toho borce cením jak svině. Takže, takže tak. No. Klip. Takže a vlastně, keď, keď, si to porovnáme, tak vlastně Terryho si tam mal, Carvala si tam mal, nemal jsi tam Galasa, ty jsi tam mal Aspiho. Jo, ale to bylo kvůli tomu, že Galas odehrál hrozně málo pod Mhm. Mm takže skrz to. A vlastně Makeleleho, ty si ho tam ani nedal na lavičku? No a... On Ma ho dal do základu? Makeleleho jsem měl na lavičce, ne? Nebo ne? Na lavičke Makelela je. Je tam... Je tam Essien. Je tam Essien, Snyder, Di Maria, Drogba. OK. Jo, ale asi vím, protože takhle. Já jsem nad tím totiž určitě přemýšlel tak... Uh, aby to bylo funkční a mohl se to nějakým způsobem použít. A říkal jsem si, že když budu chtít bránit, tak tam dám Essien a tam další šestku. Tak kvůli tomu jsem tam nedal Makelele. Jo, toto je napísané, ale to je tak napísané, Aha. že kdyby si chtěl bránit, že něco je s Kambiasom, takže tam dáš vlastně Siena. Jo, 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 to jsem zaregistroval. Jo. Yes. No a každopádně potom tam ještě Azarda. Máš tam Azarda? Mám, no. Ok, toho Ezila tam vůbec nemáš vzpomenutého. Nemám, no. Kterého on má v základě, jakože. Jakože protože a... on pod ním hrál dobře, ale na druhou stranu to byl furt jako problém, že defenzivně to ten Real prostě nezvládal. Mm -hmm. A potom ještě pozerám, že vlastně tam ostává už len ten změňovaný Zanetti. No, ale kámo, Majkon byl neuvěřitelný. Nemůžeš nikdy upřednostnit nikoho před Maikonem. A kde hrál Zanety? Pradit? No Zanetti hrál vlevo, že jo, v Interu. A vlevo a nebo střed zálohy. Máš pravdu, máš pravdu. On, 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 točil ty dva posty, že buď levýho beka, anebo středního záložníka hrál v tom Interu mm. pod Muríněm. Ale kámo, Zanety ho, nebo Zanety byl famozní taky fotbalista, neříkám nic. A pokud bych si měl vybrat celou kariérní přínos, tak jednoznačně Zanety, ale ta část pod Muríněm a pan mm. Maicon, On to možno takto hodnotil, že prostě Zanety, jinak tak to vyzerá knížka. No jasně. Tak to vyzerá. No a asi tak to nějako hodnotil, ale prostě Majkon, jestli to pamětám, si pamětám Michaelov gol na majstrovstvách světa z takého uhlu, tak to mm. kopol právačku, ty ale kámo, Michael to byl král. <laughs> jako gol si nepamatuju, ale byl to frér, si ten gol. Nevím, fakt vůbec nevím. Týjle, ja, hele, já, já z těch repre věcí fakt jako to mám hodně A to bylo majstrovstva světa? Já vím, ale furt to pevně nezůstane tak, jak věci z ligy mistrů, no. Já, já, si, já si spíš pamatuju u Mikeona, si pamatuju ty jeho ofenzivní výlety prostě v Lize Mistrů, kámo, ten borec, to byl totální tank, to. to a byl to ten prostě... hráč, kterého Bale zničil? Yes, to byl yes, Maykon, yes, yes, yes. Takže byl to Mikeon? Yes, byl to Mikeon, byl to Mikeon, no. Hmm. To byl on, a to byl kámo Mikeon v Primu, a Bale ho reálně zničil, reálně zničil Mikeona v Primu. A takže totálně ho mm -hmm. zničil, kámo, to bylo ano. Ale to už nebylo za Murínia. Tak mm -hmm. jako potřeba... Jak si, si tu loptu, Bale? <laughs> tak a... Bale, hrozný raketák, s ním si neměl šanci běhat. Že to je. Mm -hmm. Mimochodem, to ještě ďalej asi Gabča teda, alebo z nějakého článku je tam napísané, že vlastně tam nezaradil například uh, Ramosa, nezaradil tam Marcela, to už jsem vravel, Xabiho Alonza, Pola Pogbu, to se dá čakať, že ho tam nezaradil, ale jakože hvězdné meno to je. Dále uh, ďalej například trénoval uh... Zlatana. Zlatana, kterého tam nedal, s má vynikající vzťah a to je těž také dost podstatné, kterého vlastně trénoval v Miláně, Interi a i v United vlastně se stretli, ale Zlatana tam nedal. Čiže... Ale jakože spoustu těch hráčů fakt jsou jako opodstatněný, když si vemeš, Ramos prostě nehrál dobře pod Mlíněm, to byl ten přesně ten důvod, proč já jsem ho dlouhodobě kritizoval, on dělal hrozný chyby. Jednak, hmm. ať už to se týče vyloučení, tak individuální chyb, on v posledních letech šel fakt brutálně nahoru Ramos a proto jsem ho jakože začal poslední celý rok jako fakt chválit. A Marcelo to stejný, on byl směrem do zádu úplný tragét, ale jakože Marcelo pod Mourinho to fakt byl špatný. To Coentrao byl jako neporovnatelně lepší. To může... a nebyla, to byla, prostě ta era, že byl Coentrao na a napravo byl Arbelo? Yes, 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 to bylo ono. Takže Arbelo hral pod Mourinho. Yes. to bylo to, yes, to byla yes, ta yes. doba. Mm -hmm. okay, tak to dává smysl. Okay. No a co se týče těch dalších hráčů, tak Pogba jasný, že on nemá, nemá šanci pod Muriněm. Šaby Alonso by dával smysl a já jsem třeba nad ním taky uvažoval, protože on byl jako naprosto klíčový pro Real a po, i pro Muriňa, to Šaby okay. Alonso, totální frajer. Ale já, když jsem nad tím právě přemýšlel, tak já jsem zase přemýšlel, že by ten tým byl nějak funkční, tak jsem nechtěl dávat do jedné sestavy, víš, že záloha Lampard, Xabi, Lampard, Xabi a Alonso a Deco. To by bylo prostě Kámo, to by v životě ani Mourinho nepostavil. No právě, Mourinho by to nikdy nepostavil a, a ani já bych do ničeho takového nešel, tak proto jsem tam radši vzal toho Cambiasa, ať tam máš plus máš vpravo Majkona, Takže i proto jsem to stavil tak, abys tam měl nějakého defenzivního psa. Hmm. Proto Cambias. Peňňa ten Cambias taky trošičku šok. Proč myslíš? Já ja bych se ja by skoro toho maklil, jakože ja, Inter v tom období, já ja jsem Inter nesledoval. nesledoval, hmm. Skoro dá se podle, že teraz sledujeme Inter asi nejvíc v životě. Yeah. Ja inter tedy pod múním OK Liga majstru, ale Taliansku ligu. Yeah. Tie som tiež prišiel na chudiaši, až prostě dá sa nedávno, yes, ale tie výkony Cambiga sa pro také, že otázní. Ja že bol vynikajúci, mm -hmm. ako všetko, ale mňa by nenapadlo ani možno ani uvažovať, že mě, za mě by to bolo hneď, že Makelele SCN Lampard, to by byla moja hmm. záloha bez rozmýšlení. Ja. Hele, já to, já to bral hodně z toho, jsem, jako toho, ligu jsem taky nekoukal, ale já to bral z té ligy mistrů. A kam pro mě byl fakt jako takový, samozřejmě Makel by to zvládl úplně v pohodě taky. A za mě tohle už je jako uh, o hodně jako velký detail, takže kdyby mi někdo představil tu sestavu s Makelelem, tak bych byl absolutně v pohodě a neřekl bych nic. A za mě to bylo tak 51 na 49. A s částí mám takový pocit, že jsem se rozhodoval, i skrz to, že byly sehraný jako s Maikonem, že prostě Maikon totiž se hodně vytahoval dopředu a Kambiaso i v Interu se za ní hodně stahoval na tu pozici pravý beka, nebo vyplňoval jako ten prostor. Což, no, co samozřejmě, což samozřejmě by to zvládl i Makl, ale bral jsem to, že jsou spolu nějakým způsobem sehraný a potom jsem tam dělal i nějaký jako počet těch hráčů, kdo uh, chtěl jsem tam mít, prostě nechtěl jsem tam mít jenom hráče z Chelsea, protože z Chelsea tu ligu mistru reálně nikdy nevyhrál. Mm -hmm. Víš, takže i takhle jsem to trošku jako mixoval, aby, aby, tam byli z každého toho období ty hráči. Víš, že Sporta je tam vlastně Carvalho a Deco, i když Carvalho potom byl s, s ním i v Chelsea, že jo? Takže v Chelsea Carvalho, Terry, Hazard, Lampard, Aspi. Aspi? Takže i tak Čech? jsem tam měl z Chelsea. A Čech, kámo, takže z Chelsea pořád tam extrémně moc hráčů. A myslím si, že to bylo přesně kvůli tomu, že kdybych tam dal Makaleho, tak mám prostě fakt hrozně moc hráčů z Chelsea. A jakož jsem nevěděl, koho z nich, tak jsem upřednostnil asi toho Cambiasa. Mhm. za mě, jako tam by tam za mě byl určitě. To jsem si už, ako, to jsem si úplně jistý. Jako Já bych tam asi toho Deka nedal. Já bych jsem dal asi město Deka, jestli A ne. To a urobil to, to také, mu, také murinovské. Mm. Mm že prostě defenzivní mm. záložník, OK, keďže tam nechali toho Cambiasa, že by som na něho přišel. mě by opravdu ani nenapadl, tak by som dal prostě Cambiassa Essien, SN Lampard. Mm. Že nedal by som určitě, nedal dal by tam prostě SN skrz toho, ako ho mal možná Mourinho aj rád, ako ho aj yeah. dovedl do toho Realu. Myslím, že to byl yes, on. Yes, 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 a skrz toho, ako, si ho prostě, ako ho miloval prostě, že SN. Essien... No to vlastně vidíš, že i Carvalho dovedl do Realu. Takže Carvalho s ním byl reálně jo. Porto, Chelsea, Real. To Jo, ústě. prostě to to, to byly jeho hráči, věřte, mm. ten SN prostě a... mm. Jak si vzpomínáš na Siena, tak to je prostě ty káksy. Já Essienu. To máš také. Čili já bych si dal určitě Siena. Každopádně, Morigan má na to trošičku jiný pohled. Je to tak. Boatenk, uh, Boateng Arsenal. Podle legendy Arsenálu Kembla potřebuje tým někoho, jako je Jerome Boateng, který by dle něj dokázal pomoct Salibovi a Gabrielovi k naplnění jejich plného potenciálu. Arsenal potřebuje hráče s charakterem, potřebují silné osobnosti, které něco dokázaly na té nejvyšší úrovni. A on, tím myslí Boatenga, je rozhodně jedním z nich. Když se zeptáte fanouškovské základny, řeknou ale ne, je moc starý. Jenže potřebujeme zkušenosti navíc ve spojení s vítěznou mentalitou. Fakt, že Arsenal uvažoval o podpisu někoho jako je Jerome Boateng, jen ukazuje, kde jako klub stojí. Gabriel a Saliba by rozhodně profitovali z jeho působení v týmu. Nejsem si jistý, jak dlouho David Luiz zůstane, takže Jérôme Boateng by si mohl stát tím zkušeným hráčem, který pomůže ostatním naplnit jejich potenciál. Já se chytám za hlavu, ale klidně to Extrémně přeplacený hráč, který v Bayernu patří k nejlepším, Nejlíp placeným? Tretí, je, myslím. Kámo, ten by chtěl tak brutální plat a výkonnostně... Teraz má 15. No, kámo, to je úplná šílenost prostě. A výkonnostně on šel teďka nahoru, ale už je prostě starý, šel. chtěl by brutální plat. No, na, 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 Kámo, to je úplná blbost, to nedává. Z... Máš tam Luisa, nevej se zbavit ještě ani Holdinga a Sokratise, všetkých tých... A tak. Sokratisa, ty se nevej zbavit, ještě tam dovejš mm. samozřejmě na to, aby si ho tam dostal, dáš mu troročný kontrakt a budeš mu 3 yes. roky platiť 10 miliónov, ako platia Vilienovi. Mm -hmm. Proste úplná demencia. To ja už neviem, čo na to povedať. Co vás? Tak vezmem 26-ročného stopera. 25-ročného stopera. Mm -hmm. Však pre Boha, jaký to je problém. Ale ťahať Boateng z nemeckej ligy dôchodcu futbalového už proste, ja si to neviem predstaviť. No, asi Bože. Vyťaznou mentalitu. No. <laughs> Mentalita je de bomby, no. mentalitu potrebujú. Bože. Trošku rozumu potrebujú, a ne výťaznou mentalitu. No. to je ver. Jak, ako... Ja, ako... že tam možno nemajú nějakého výťaza, ale však zase majú tam akože albu, líder, prostě, však frajer je to. Že neviem, že by prostě Boateng, teraz príde Boateng a urobiť na nich taký, že wow efekt a teraz se z toho všetci poserú, asi nie. Je to tak. No, ah, možná. Gabriela Saliba by z toho profitovali. Ale co mi páčí, že povedal, že prostě, nevíme, jako David Luis dlouho zůstane. Mm -hmm. S by vám zajímalo, že o kolko rokov je David Luis starší jako Boateng? Jo. <laughs> <laughs> Já ja si to jsem pozor. ale ještě, to si podí. musím pozorovat. Ja tak pojďme se. Za... Já ja si na Boatenga. Boateng má 32. David Luiz má 33. A kdy má narosky? Už má, 22. apríl. A ok, Boateng taky, no. ten měl 3. září. Září to je? Září je september. No, takže rok, rok, rok a něco. <laughs> wow. To je do budoucna potřebuješ. <laughs> Dobra. Nevíme, ako David Luiz zůstane, no zůstane o rok jako ako <laughs> Van Portugalské, Portugalské hvězdy do 23 rokov. Bude z nich najsilnější tým na světě. Portugalsko má vždy množstvo kvalitních hráčů světové úrovně, pričom toto pravidlo bude určitě pokračovat i v dalších rokoch. Portugalské hvězdy do 23 rokov teda. Jota, Felix, Dias, Neves, Trincao, Pedro Neto, Rafael Liao a Fabio Silva z Wolves. No máme to i zostávu, kterou Portugalsko vlastně nastupilo do zápasu s Chorvátskom, išlo jich poslední zápas, na no a ta zostava byla nějaká následovná. Semedo, potom další Semedo, Díaz Rui, Bruno Pereira Mutinho, Félix Ronaldo Jota. No víš, a vymenuji si tam všechny tyhle vězdy a pak kolo na defenzivní zálohy Pereiru, který zakopne, i když jde pešky na to, že už má něco dělat s míčem. Mm. Víš, a máš tam toho, já nevím, jestli nebo zraněný. Já teďka jako nekoukám na ty repre, takže nevím ani, jak konkrétně jako hrajou Portugalci. Ale, ale prostě víš, kde oni tam můžou fakt vyskládat extrémní tým, kámo. Když o, by tam dali právě toho nevéše a na tu šestku a teďka tam je i někdo na osmičku, kámo, já si teďka asi nespomínám Počkej, já se zkusím podívat. A někdo tam byl máš tak... tam link, máš tam link na portugalsku, repre dole. Jo. Jo, že i na osmice právě byl někdo takový jako schopnej. Jako ne úplně superstar, ale počkej. A pozdraví šestku možno. No tak šestka je ten, že jo. Uh, b, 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 b. Neveš? Uh, jo, nevěš, sorry. No. Jako já osobně bych se tam třeba vůbec nebal pustit toho Gerrera. Jako proti Mutinovi nic nemám. To je famozní fotbalista a vůbec by mi nevadilo, kdyby hrál 4-2-3-1 a, a, a hrál by právě Mutinho s Nevešem vedle sebe, ale nebránil bych se ani dvojici Neveš a a a a a a, a, a Ale teď tam jako nevidím tady právě toho druhého středního záležníka, takže, takže asi za mě osobně Uh, nevéž, to je jasný a vedle něj buď Guerrero nebo Mutinho s tím, že asi bych preferoval Mutino, ale už mu je 34, takže je potřeba jako zasmyslet trošku, trošku i do budoucna. jo, ale zas ten tým je jakože celkom, jakože mladý. Dá se je, so, souhlasím, souhlasím, takže, takže... Jako na Navo nastupil Rui, ale stále tam máš, dáme tomu kancela, který může hrát na navo, jo. a která se hrát dá na pravo. No jasně, souhlasím, no. A před ním má Bruno, že jo, a Bruno je úplný, úplná star a potom právě Felix, kámo, Bernardo Silva tu ještě není. No, není tam Bernardo, víš, a máš tam Fel, Felixe s Žotou, s který prostě můžou hrát takový uh, takový hráče, že, že prostě si můžou hodně točit ty místa. Víš, že nehrají klasický křídla. Kámo, je tam Renato Sanchez, ten celkom, co uh, jsem aspoň tak čítal, a tak jsem zachytil, tak hraje v tom lílu, že vraj vynikají, co? Yes, ale, ale on se tam vůbec nehodí do toho stylu, kámo. Teoreticky, Teoreticky, hodně teoreticky by tam mohl hrát toho běhavého s nevéšem, ale nejsem si mm, tím úplně úplně jistý, si tím jako nejsem. No, že... Ako po, po jaké stránke? No, jak máš ten tým postavený, tak nejsem úplně o Sanchezovi pře m... přesvědčený, že by to zvládl jakože fotbalově, víš? Aha. Mm. Nevím, asi, asi bych tam radši viděl právě typ ve stylu Guerreira. Mm -hmm. než jeho. Ale, ale určitě je to varianta, protože tenhle post je jako jeden z nejhorších v Portugalsku, takže nevránil bych se tomu úplně. No. Mm -hmm. Já ja vrámím, že nevím, jaké má teraz ty výkony v tom Lil, ale co tak jsem čítal různé reporty a tak, tak všetci ho jakože chválili, tak snad teda jsem netrepl blbost, mm -hmm. já ja Lil nesledujeme, ja se tým jakože tajit nebudem, ani se tam vlastně mm -hmm. netajím, ale když tak pozerám, tak hmm, tuto sezónu stats current season Jo, hraje hra je prostě základ, 8 zápasov tam má. Byl zraněný, mm -hmm. ale teraz hraje pravidelně od 3. kola, alebo 4. hraje pravidelně základ, čiže asi na to něco yes. pravdy bude. Čiže Sanchez, Sanchez, Neveš, Bruno, no. Každopádně dobrý tým. No kámo, extrémně právě dobrý, a on máš i tu obranu, víš, že když zleva, tak vpravo máš buď Semeda, a nebo Ricarda Pereira, což jsou zase dvě brutální možnosti. Uprostřed je, je Diaz a druhý Semedo, kterýho já bych tam třeba úplně nehrál, ale... Uh, teďka jsem Nemáš tam, koho? tam že... Máš tam už iba starého Fonteho, kámo. Hele, má, máš, máš, tam, máš tam toho Duarteho uh, z Granady, ale to taky není úplná výhra, ale tam je jeden mladý ze z toho, z Benfiky, teď nevím, jestli je Benfica nebo Sporting, ale tady, počkej, já se podívám na Benfiku, ti řeknu koho. Tak těžko pojednat, že jaký, kdo byl zraněný, kdo nebyl zraněný a tak. No, právě, ale tam vím, že jsou tam dva mladí kluci, ještě z Benfiky nebo ze Sportingu. Uh, yes, uh, Féro se jmenuje, ten obránce, mm -hmm. Jemu 23, hraje v Benfice, nemyslel, že to hraje. No, on letos ale vůbec nehraje OK. A počkej. No, tak počkej, se pojďme ještě na Sporting. Ale Ferro byl jeden a vím, že tam byl ještě, ještě jeden takový mladý, toho šikovný, který se mi právě líbil. Teoreticky město Rui, aby jsme tam ještě nedávno věděli poslat, možno Dalo, tak pokračoval v těch, aspoň, že jsme měli možnost sledovat v těch dvou zápasech toho Dalota. Yes. Ale máš tam kancela vlevo, že jo? Máš tam kancela, no ale. Jo, máš tam kancela vlastně. Hele, no, tak ten druhý, ja ho nemůžu najít, teďka. Každopádně, tak ten tým je jako, že... Potenciál je tam jakože obrovský, ale že brutálně, aj ty možnosti z lavičky že yeah. reálně ty vieš poslať z lavičky, já ja nevím, Žotu, alebo Félix, alebo Bernarda silvu, to jsou mm -hmm. brutálne možnosti. Yes, Kod... yes, yes. To je... Hodně, hodně top. Trinka, o mladučky, hej, že prostě z Barcelony hráč, který už zbiera mm -hmm. minuty, tým je vynikající, no otázka, či s nimi něco dokáže Santužu hradnout. No to je právě ten problém, že on, on byl přivedený jako pro tým, který právě byl bez nějakého extra talentu. S Ronaldem? A on jim měl dát řád. A s Ronaldem, přesně tak. A on jim měl dát řád, což se mu jako povedlo. Ale teďka to má extrémně šikovný fotbalist. Já bych si třeba brutálně dovedl představit Guardiolu u portugalský repre. Myslím si, že portugalská repre je nejlíp stavená pro Guardiolu ze všech reprezentací momentálně na světě. pod Guardiolom. Čiže napravo by bol... Dajme tomu ten Semedo, naľavo Cancelo, dva hmm. dvaja stopery. Naše zké by bylo nevéš asi tím pádom. No jasně, neveš. Bruno Bernardo. Nejskámo. Bruno Bernardo neveš uprostřed, víš, co zprava sprava Žota zleva Felix a futok Ronaldo. Jo, tak by to asi bylo pod Guardiolom, tam by asi nebylo. Kámo, nebolo, to byl ex, extrémní jízda, jakože. Tak bych to hledali. Tak by jsem to jo. Ja. A to je jakože brutální tým. Ale... <laughs> akože hodně top. <laughs> to je kámo extrémní síla. to je jako reálně nejlepší repre na světě podle mě. V takovýmhle, tom, v takovýmhle, v takovýmhle tak výběru. Tak A zvlášť, to keď je... uvažujeme tu formu, vynikající Žota, vynikající Félix v hmm. této sezóně, Ronaldo, hmm. čo budeme pochybovat, Bruno hmm. Topka, neveš taky to hodně dobrý, Kancelo hraje vynikající, hmm. Diáš vynikající a zbytok ok, Rui Patricio je golman, Semedo OK, ale zase Repre nemá stále všetkých hráčů na vrchole, stále top, čiže reálně by se tam dokázali poslat Možná sedm hráčů momentálně, kteří jsou úplně, že top, top, top. No jasně, a když si nejsi OK se Semedem, tak tam máš Ricarda Pereira, který je úplně brutální, jo. jakože, takže Jo. to je úplně jako v klidu. Jo, to je hodně v klidu. Pod jedenáctku? Toto, to není ani pro mě, ani Semedo není jednička jako jo, ano, Pro mysl. mě je prostě střídačka, oba dva jsou na stejné pozici, jak Perera, tak Semedo. Možná, že Perera asi popredu. No, on je teďka zraněný, ale jako jinak asi hmm. jo. Takže, takže tak. Jdu na další tému. Uh, James je lepší obránce než Alexander Arnold. Oba hráče povolal Gerrit Southgate do utkání Anglie s Irskem, Belgií a Islandem. Nicméně obránce Liverpoolu tentokrát kvůli zranění chyběl. James si zase nemohl zahrát v zápasech Ligy národů, protože byl v posledním utkání této soutěže vyloučen. Nicméně až budou oba tito hráči k dispozici, bývalý krajní obránce Anglie Johnson věří, že Southgate to nebude mít s rozhodováním vůbec jednoduché. Řekl bych, že je to mezi Trentem a Reecem Jamesem. Záleží, proti komu budete hrát, ale Reece je lepší obránce, je rychlejší a silnější. Trent je silný s míčem, je to skvělý fotbalista a velmi chytrý. V reprezentačním fotbale máte v průměru daleko více minut s míčem, tudíž Trent je v tomto ohledu tou pravou volbou. Reece tak ale bude fantastickým náhradníkem. Uh, za mě Oldway Arnold, jako to momentálně není vůbec o čem diskutovat, ale spíš mě, ne že zaujali, ale je potřeba asi připomenout ty možnosti, který má Anglie na levém, ale primárně na pravým Na ne, to je tím, pravý beci. No jasně, na levém jo, tam máš prostě Chilvela a nikoho. Nikoho myslíme se, se senion, který ani není back. Šo, uh, Shaw, který měl formu na když mu bylo 17 v Southamptonu a Danny Rose, který uh, jeho největší fame je seriál na Netflixu uh, Tottenhamu. <laughs> ale fotbalově jako nic moc nepřevedl posledních pět let. Ale je tam ještě někdo na já jsem ty možnosti si sledoval a někdo tam ještě chýba. Určitě tam ještě někdo chýba taky, že to by se tam dál jakože uvažovat, ale nevím kdo. Tak jako když uvažuješ o, o, o Rousovi, tak 100% tam bude někdo, s komu se dá uvažovat. Hmm. Však počkej, ještě se můžeme podívat. nevím, uh, to budou lepší hráči, jako uh, určitě, ale viděl jsem taký zoznam, že praví a ľaví beci a bolo to tak na stejno, že dajme tomu ľavých 8 a pravých 8. Ale samozřejmě ty ľaví byly o dost, o dosť slabší, ale někdo, jakože těch možností je tam ještě více, ale akože samozřejmě... Či... Reálně, ne, reálně, není kámo. Nie? Je tady Brandon Williams, tam který bol, prostě tam bol. určitě, určitě bych o tom nezařadil. Bertrán je tam, ale to už je taky 31. On tam, tiež bol, on tam tiež bol v tom zozname. Na tom obrázku, co já tam, jsem viděl. No jasný, je tam Kresvel, ale to už je taky 30. Mm -hmm. Jo, ale no, ty to tam, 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 boli, v těch možnostech vypísané minimálně. Hmm. Ale samozřejmě tam to bylo jasné, že to je Chilwell a, a show a prostě konec. No, spíš jenom Chilwell. Tak ale show na lavičku, proč ne, jako cover. Mm, jako na lavičku OK, ale nemůžeš ho srovnávat, že pravdu no. máš James, Volker, Arnold, Trippier, Fambisaka, Arons. Mm -hmm. Takže to je extra. Koho by, si, by si bral? Akože, jak by si to reálně poskladal? Hrál by si jako hraj Southgate, či na troch stoperů? Teba musím bych vidět, jako úplně celou sestavu Anglie, tak počkej, já to musím otevřít. Tak můžeme i úplně celou, ale tak si ježej tak postupně, že Volker má výbornou sezonu. Sice jako, že Mane ho v poslednom zápase, ale aj tak má Volker vynikající sezonu. No takhle, uh, to je jednou jakou má Volker sezonu, ale Arnold by byl pro mě stejně číslo jedna vpravo. Ok, Tam, ale jako to je ta ten... otázka, že ti hraješ na troch stoperov, dáš Volkera na pravého stopera, a ko hraje ho Southgate. Právě. Práve. Takhle, když se podívám na stopery Ang Anglie... Mm -hmm. Maguire Stones all the way. No... <laughs> tak bych hrál Stopera i ve dvoučlený obraně. Mm -hmm. Určitě. S Maguireom. Asi, asi s <laughs> Ale what the fuck, ty že kurva hrál s Maguirem. Asi, asi s Koudym. To fakt? Asi... No asi jo, tak koho je? A jako tam bys jako, tam reál, dal? Hra, on, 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 tam je reálně volá hmm, nevím, toho Koudyho? Mm, nevím, jestli tam, Kolik to odehrála. Má. Jako má z Anglie odehraný dva zápasy, no. No, teraz vo výbere bol Tyron Minx, zástupník. No, právě. Bol tam Cody, bol tam Pocky. A... Uh, Keen a Maguire. Kámo, ty stopery to je v pí. Jako to je no. Dyer. Ale hej, hele, buď Volker, určitě bych hrál Volkera, to je jako to 100%. Je a vedle něj buď Kina. Dyera anebo Koudyho. jednoho z týhle trojice. Ale určitě bych asi nešel kam, jak tak pozerám do, do troch stopérov, to je, to je zbytočné. Ta kvalita na stopérov je tak ne. dobrá a radši toho Volkera zkusit minimálně na klasickom stopérovi, jako to dávat troch, tam, troch, tam nemáš, máš problém dát dvoch do tej zostavy. To máš problém jo. dát jednoho. A on tam hraje reálně Takže strojí, to určitě. pozerám na tu zostavu. Proti hmm. Islandu nastoupil Maguire, Dyer, Walker. Ale víš čeho, kámo, já bych se, jak vypadá záloha ještě? To by mě taky zajímalo. Že jak bys udělal? jsme hráli na 4 obránce, tak asi 4-3-3 ne, jsme hráli. Že v útoku Rashford, Sancho Kane. Nebo spíš Sterling, Sancho Kane. Sancho tak na lomku s Rashfordem za mě. Zatím, podle této formy, co mají. No za mě, za m... no ale vlastně jo, protože i Sterling je lepší zprava. No, OK. Sterling, Sancho, Kane s tím, že místo Sancho by mohl být i Rashford. Ale když se podíváš na tu zálohu, tak máš tam toho mladého Bellinghama. Máš tam Hendersona. Ne, to je hodně kvalitní. Máš tam Fodena. Grealisha na desiatky. Jo, to je v pohodě. No. Jo, OK. to je v pohodě. Tam je problém jenom u toho. Otázka, procesu, že koho, koho tam jakože reálně dať. Ako pozerám, že on proti Islandu nastupil so sakom na ravom wingbackovi. Mm -hmm. čiže ok hele já já, já bych asi hrál uh, Hendo Foden určitě a za ním uh, asi Wings buď Wings nebo rice, ale Hendo Foden já bych, bych asi v, v tom národnom týme dával Henda kámo na tu šestku no a koho bys na 8. tak radši já bych to možná zkusil s bojovným autom, prostě Mount Foden alebo prostě zkusit okay. tam je to také trošku možno diskutabilné, ale dať to dajme tomu, že Hendo a možno Mount grillish, alebo Foden ne, Foden, Foden, Foden Grealish také guardiolovské opět, ale ty pičo, jako Foden, Grealish, nevím, no, jako potenciálně... je také moc guardiolovské. Ale jako teoret. no, je to hodně, hodně ofenzivní, no. Verím, Já ja verím už tomu futbalu tak, jakože, keď to dokáže takhle guardiola, tak verím, že by se to mohlo fungovat. Ale jo, prostě, jak tam, vidím, že on tam nastoupil, hej, Declan Rice s Mountom v střede, nevím, no, pro mě Grealish no, musí to... tam hrát, kámo, Grealish má brutálnu sezonu v té Aston Villa zatím, ale že brutálnou. No, za, za mě spíš Foden, ale... Ale Mounta by si nedal? Že dal a... by si fakt radši Handa na šestku? A že da, o, dal by si Henda na osmičku? A dal tam radši Vinksa jako Gríliš a Lomka Mounta? Já ne. Já all the way Mounta. Takhle, zá, záleží jako, že takhle, kdybych si byl jistý, že to zvládne Gríliš, tak jo, jenomže prostě ten Hendo je mnohem horší na té šestce, to je ten problém. Že prostě Hendo prostě je nejlepší na osmičce, On na šestce je mnohem horší. A to je ten hlavní point, že za mě Hendo na 6 je horší jak Wings prostě. Myslíš, že až taky to průser by to byl? Nevím, tak jako, co, co máš největší přednosti toho Henda? Že právě běhá a bojuje. Ale od, na té 6 to je opoziční hře, dobrý rozehrávce a osobních soubojích, víš co? Ok, a si dal vedla Henda, ok, vedla Henda Mounta, 4-2-3-1. No, ale, ale to by asi šlo. Je, je to, to by mounte, asi šlo. ale je to... No jasně, ale jo, to by šlo. To by šlo ze mě, kdyby zdal Herda s Mountem, ale ne, stejně bych to ale neudělal. <laughs> Protože furt by Hendo byl poslední, to, že by hrál ve dvoučinných záloze, na tom nic nemění. Ale nemě, mě, dal by si pryč ten, ten faktor toho, že on chodí napadat a tak dále. On by prostě nemohl napadat tak vysoko, když bude ve dvoučlenný záloze a ten druhý vedle ní bude mount, to by prostě mm. nešlo. Takže já já ne, hele, já bych hrál Mount Hendo a, a... a za nima buď Declan, Hendo Foden. Sorry, Hendo Foden. Hendo Foden a za buď Declan a nebo nebo Vinks, a nebo ještě ten borec z Lícum, jmenuje se Phillips, Phillips, tuším. Phillips, Phillips. Yes. Tak tak někoho z nich uh -huh. tří, no. Brutálně těžké to má v té záloze, podle mě. jakože posadit Grinlicha yeah. s Mountom je za mě jakože pchů. No, není to úplně Easy a, a plus prostě tam máš ještě mladého Bellinghama, který tak vypadá dobře hmm. v Dortmundu, že jo? Takže těch Saka taky může hrát uprostřed, jo? Takže těch možností je tam fakt jako spoustu, jak to můžeš Strašně, strašně, jako no. to ten tým vyzerá vynikající. Už jen už fakt tam najít prostě borce, který to dobře poskládá. Yes, so awesome. Já ja to priznám, ono to možno funguje, ale mně se to zůstává například, s kterou nastupili proti uh, Islandu, jakože vůbec nepáčí. To je podle mě mňa... yeah. otraz, to vůbec. Chápem, prečo uh -huh. to tak dal, že prostě Saka wingback, Trippier wingback, Grilish s taky tvorivejší a že Saka s Trippierom ty krídla budou vyplňat, chápem tomu, hmm. ale mně hmm. se sa, sa to nepáči Skrz těch stopérov. Nevím, no, ještě tak rychle snažím se ještě pozrět, že jako nastupili vlastně v tých ostatních zápasoch, či to všechno bylo na natru... Ale počkej, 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 ještě jinak bych to udělal, kámo, no co mě napadlo. si ty posledné zápasy. A, víš, jak by hrál? Hendo Foden a za ním Arnold na šestce. A Arnolda bych dal na šestku a vpravo by mohl hrát ten Reece James. Ale já Arnold, Arnoldovi brutálně věřím ve prostředku zálohy a určitě 100% by tam mohl hrát. A když v záloze prostě na šestce jako nikoho nemá Anglie, tak Arnold by tam mohl být jako. Ale úplný toto je tam, úplný že jsme ho tam nikdy neviděli hrát. To je taky největší otázník. No nikdy, kámo, nikdy jsme ho tam neviděli, ale to je jako, že nikdy jsme tam neviděli, jakože předtím kymicha a vidíš, jakým způsobem hraje a nějak tak očekává, že by tam jako mohl hrát. Stejně jako Alabou jsme tam párkrát viděli, OK. Ale Arnold má jako všechny dispozice k tomu, aby byl výborný střední záložník. Hmm. a podle mě v jakýmkoliv jiným týmu než Liverpool by hrál střed zálohy Liverpool má fakt jako specifický specifický styl který Arnoldovi jako brutálně vyhovuje hmm, jako já doufám, že ale... nikdy nevidím Arnolda v středě respektive doufám, že no, já, ano já. tak zo zvedavosti ale kámo, no. musí být napravo Lebo jo, on je za... výborný Ještě, jako pravý to, bek. že se někdy nezhodli, že Kimich, uh, hej, že Kimich, ok, ale kámo, oproti kimichovi je to prostě ten Arnold závodník ještě k tomu všetkému, věš? Jo, jo, on je rychlej, jakože yes, yes. Ale pokud se podívám na tu sestavu Anglie, tak za mě ten Reece James je super. A právě abys vyřešil ten problém, že tam nemusíš hrát s Wingsem nebo, nebo, s Declanem, tak, tak kdybyste tam měl Arnolda, tak za mě, za mě jest to je už... Pozorám, hodinou. že proti, proti, Belgicku nastupili tiež v takom rozostavení 3-4-2-1, Bol Volker pravý stoper, takže tam asi uvažovat pod Southgate -tom, že bude pravý back, nemá cenu. Dyer, Minx. Volker by neměl být pravý back pod nikým, podle mě. Súhlasím. Střed zálohy byl Declan Henderson. Na návrhu byl ľavý okay. wingback byl Chilwell, pravý byl Trippier a potom byl Grealish, Mount a Kane. Čiže vlastně oproti tomu zápasu s Islandem je, je rozdíl ten, že vlastně uh, nehrál Hendo. Tam jeho pozral Mount a byl vlastně Grealish Foden. To je extrémně ty vole, jakože... Komi ne mi se to, to zastalo že... vůbec nepáčí. Ale no, ani tak to je absolutně. No ta jako byla určitě tak, okay, ale lepší. Tam Sterling, to, to, to. Hej, a že zranění boli a tak borci, no. ale Pozrám, že Rashford nebyl v nominaci. Ale nikdo ví, že ani ráš, ani ani Sancho, ví že to je hrozně taky pomalý mm -hmm. prostě. A víš i ten střed zálohy Declan s tak proti oh. Belgicku prohráli 2-0. Mhm, mm ok, dává, dává smysl. smysl. No. Yes. Historický debakl od Španělů nepřipraví kouči německých fotbalistů Joachima Leva o funkci. Fotbalisté Španělska v přímém souboji opustop do finálového turné Ligi národů, rozdrtili Německo 6-0. 20-letý útočník Ferran Torres zaznamenal hat-trick, OK. Hey, a kámo to, jako sorry, že to zastavu, že než tu dál, ale kámo o něm jsme mluvili, jak jsme koukali na nějaký zápas City, že on v tom útoku vypadá skvěle. Jo, ale myslím, že hrál, hrál z tento zápas. Ale dal dva yes. góly, to je super. Ale, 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 No jasně, kámo, on fakt ale vypadá hodně dobře, jako ten Ferran Torres. Mně se jako hodně líbí. Viděli jsme ho asi jenom třikrát, čtyřikrát, ale, ale mě se fakt jako ho viděli z labičky, ale potom v těch dvou zápasech myslím, že ho viděli právě na tom hrotě. Jo, a hra od začátku fakt byl skvělý, jakože výborný úplně. No, pokraču dál. Němci inkasovali nejvyšší prohru od roku 1931, kdy, výsled, kdy stejným, výsledkem prohráli v přípravném utkání s Rakouskem. Ano, tento zápas na tom nic nemění. Joachimu Lévovi nadále věříme, o tom není pochyb. Řekl reprezentační ředitel po nejvyšší porážce Němců za 89 let. Opravdu nevím, co se s týmem stalo. Jsme pořádně naštvaní. Byl to večer, kdy se nám nepovedlo absolutně nic. Nepovedla se nám jediná kloudná akce, neměli jsme žádné šance a nevyhráli jsme jediný individuální souboj na hřišti, řekl Lev. Mysleli jsme si, že po předchozích zápasech jsme o kousek dál. Před zápasem jsme si říkali, že jsme na správné cestě. A pak jsme viděli tohle. Španělé byli mnohem rychlejší a mnohem preciznější. A jestli si mám dělat starosti o své místo, to se musím zeptat jiných. Úterní porážka Německa se zapsala do dějin fotbalu. Horší debakl utrpěli Němci pouze v roce 1909, kdy v Oxfordu schytali od Angličanů dokonce devět branek jinak góly dával Morata, Torres, Rodri, Torres, Torres, Ojar Zábal. Takže tak. Střely na branku 10-0, ok. Proč že ty zostavy? Styl. Jo, ok, můžeme se stavit. Takže se stava Španělska. Simon, Roberto, Ramos, Torres, uh, byl to ale jiný Torres, uh, Gaya, Rodri, Canales, Olmo, Koke, Ferrantores a Morata. A, s tím, že, z... a Německo, Neuer, Ginter, Zile, Koch, Max, Gorecka, Gindogan, Kroos, Gnabry, Werner, Sané. OK. Tyhle to Němci měli fakt dobrou sestavu. Ale, dobrou? Kámo. A ne? Já vím, kámo. Gorecká, jako Gorecka, pole. Že... Kámo, No, ale jako nečeká, že tenhle tým dostane šestku. Jakože já ani nemám problém s takovouhle zálohou, upřímně. Mm -hmm. Pokud máš v útoku tyhle hovada, jakože Sané Gnabry Werner, že tam máš dva hráče, kteří jsou individuálně úplně famozní a Werner je zabiják. A máš, v záloze máš Krose, který dokáže tvořit, v záloze máš Gindogana, který dokáže tvořit. A máš tam bojovního Gorecku, jako já s tímhle třeba nemám problém s takovýmhle, ale vůbec. Jako dobrý, Koch, Koch, Max, pořádně jako nevím, Ginter tam Koch, snad nehrál oh, pravýho, nehrá pravýho, pravýho, pravýho beka, doufám. To je takže Ginter nehrál beka. beka, Koch, vím, nevím, co je horší teda. Ježiši Kriste, to jsou tyhle experti. No ale takhle, ok, poviedat, pokud hrá Ginter pravýho beka. Tak. Německo má no. problém s krajnými obrancami, všeobecně. Já vím, já vím, no. Ale OK, tak ta obrana jako ne, ale podle mě ta záloha a, a útok je úplně v pohodě, jakože s tím nemám vůbec problém. Jako jasně, radši bych tam místo Gunda, bych tam mnohem radši uh, viděl Haverce. Víš, že by hrál Kross s Goreckou a nad nima Haverc, OK, Miller samozřejmě, Miller nebo all the Miller, way. Miller. Jo, tak Miller, ale kdyby ho samozřejmě povolal, jo, to je druhá věc, že ho nepolovává. Ale víš, Gorecka, s krosem a předtím Miller, tak to by byla úplná topka, že jo? Ale víš, ta ofenzíva Gnabry, Werner, Sané, kámo, to je hrozná jízda. No to je. Ale kámo, jak si to povedal, že Gorecka, Kroos, Miller, to je prostě... Yes, to je Ale hrozný, kámo, to je úplný byť. masakr. Ale pro prostě tak to má být. Prostě nemáš tam tu generáciu hráčů, prostě tých krajných bekov, prostě ještě mm -hmm. ten Schulz, který tam mal potenciál být davý bek, tak ještě on se zhovadil. Je, je jako já bych hrál kámo třeba v repre Kimicha na pravém beku. Jo. Určitě. Určitě protože máš, máš tam krose s Goreckou. To je cool. Ale toho pravého beka tam jako nemá. Určitě no. ano. Takže asi Určite, vieme, hrál... že teda ze Kimich zraněný, no. ale u all Prostě ano. To, mm. to, to je tutouka. Mm. To je yeah. A pozor ten španělský tým. Mě překvapil Kanales. <truh> taky, kámo, jsem <jak truh> to četl, ale on ve, 12. 12 minutě střídal, ale i tak mě to to jsem jakože vůbec nezaregistroval, že by mal nějaký dobrý úvod alebo dobrou sezónu. Ako zachytil jsem jeden čas, že se o něm špekulovalo, <truh> že může odísť z toho Betisu, ale že to je až na repre, tak to jsem jako dostal, že wow. Jo. a potom pozerám ďalej, zasměl jsem se nad jedným jménem na lavičke, Kukureja, to je mimochodem ten borec, kterého Barça predala a, a kupili město něho Firpa. Uh, to je on taký, jakože <truh> Point, a jinak asi už nemám, co vytknout, celkom dobrý tým, no. No jakože za mě se takovou Sergi Roberto zprava, jako je plně expert. tam máš, No právě, to je druhá věc. A ty vole, celá to Torres ani pořádně jako neznám. Z Torres. Aha, to taky to jsem o něm jako oni tam nemají nikoho, víš, tam máš třeba Ramosa, toho Torresa a Garciu, tam moc možností nemáš, no. Pikého. Piké Píke skončil. Úplně? Jo. Piké okay. skončil. Čiže napravo vlastně máš Roberto Lomka Karvachal, Takže Karvachal. No a Carvachal je za ne jako, že dajme tomu nějaké to majstrovstvo Evropy, čiže Carvachal, Ramos, Torres, Gaia, dajme tomu Rodri, Canales, Olmo, Koke? Koke hrál z krídla? Alebo Olmo? Asi jo. Nebo ne, nebo spíš, jestli nehráli Diamant. Víš, že Koke hrál v záloze a Olmo třeba na desíce a právě Torres morato v útoku, podle té sestavy, by mi to dávalo hmm. smysl asi. Víš, že Rodry před ním kanale s Koke, úplně nad ním a Olmo. Kámo, ale a hrát potom s Robertom morato Diamant. <laughs> no, jakože, ale nikoho jiného tam nemáš, to je jakože víš co. A ty nemáš tam křídla, ako bys tam dal na křídlo, víš, nemáš španělé ojar křídla. Ojarza, Balfati. jako Traore, OK, ale... No. Hral Olmo krídla. Mm. Jo? OK. Akože podľa má Fatý no. Faty s týmto, ojar za zľava to je jasné. Napravo máš Torresa s, s, dajme tomu Asenciom alebo za Adamom To jsou reálne 4 krídla, 5. Ej, jo, OK, OK. Jo, ale okay. ako samozrejme, hej, Fatý no, je zranený, nebol tu. A tak no, ďalej, ale ty ja tým Španielom kámo neverím. Mně se ten ja tým ne. nepáči. <laughs> ale vôbec. co souhlasím. Co jako je to hodně zvláštní říká to potom, co vyhrají 6 s Němcema, ale... Jo, asem. ale nepáči se mi to. Ale tak uvidíme, no možno, možno prekvapí. překvapí. Překvapí no, třeba, no jasně. Já verím někomu jinému. Dobrý. I pro mě ma, ma boj no, z Portugalska. Dneska jsme se o nich bavili mám problém s jejich trenérem a jakože cením ho za to, co dokázal, ale prostě prostě už to jako s tímhle týmem to od trenéra, ale i tak trošku aspoň věřím, že, že do mistrovství Evropy se posune a pokud Portugalsko nastoupí s tou plnou sestavou, tak za mě vyhrajou. Ale Trošku se sa posune. Chudák, chlapek, 70 na krku, ale prostě... O, jdem to úplně změnit, jakože... No, ale ne, tak máš tam tolik hráčů, kámo, nemůžeš hrát tu. Kámo, jeho... úplně, on se mohl vyžít, veď má 70 rokov. Já víš, že ne, ale doufal bych, že prostě začne využívat třeba Bernarda. Prostě jo, důstru. určitě. Kámo, tam bude Pereira s věděným karvalem reálnější jako Bernardo, neblázni. <laughs> já vím, ale tak jsem jo, zkusil, zkusil si to. Wow, Malch, super. <laughs> ale chtěl bych to tak, ale nebude, no. No to nevadí, ale stejně jsou Portugalci běh akci. No, dobré, tvrdí. Víš, do rozhodne mist, finále mistrovství je e, Počkej, počkej, počkej. A je to Tam na to na Adder, čiže musím nadat nějakou legendu. <laughs> to to, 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 to <laughs> a momentálně, když tak pozor na ten portugalský tým, tak Pereira je taká legenda tam. Jako Pereira by mohl, ale já jsem chtěl jako říct, že znova Eder. Ale on Víš, ještě hraje že, že zase celé. Kámo, já čekaj, by hral. Tak se vrátí. <laughs> šep... Talisman. Kámo, no, určitě někde. Comeback. On už musel skončit. Eder ještě... Počkej, ještě ale hraje Eder, Eder. Podle mě. To nevím, někde třeba ve druhý portugalský. že já nevím pořád nějak. No, smenu, Eder. Nevím, že Eder, ale... Já vím, ale jako podle Ederho asi úplně nenajdeš, tady máš vole 20 stránek. Já už jsem na čtvrté straně a ještě ho nemám. Kámo hraje, Lokomotiv Moskva. No? Jej. 32 rokov, 11 za... No, zápasov, Eder, kámo, Eder, zápasov, Eder to rozhodne, to, to zas bude... Kámo, ale to byla největší, to byl největší fréřina, ne? já toho porce úplně žeru. On, on za celý mistrovství Evropy podle mě nespracoval ani jednou míč. <laughs> Že víš, že všechny přihrávky, které šly, tak on sam, jako... Hele, jestli zpracoval dvě, tak mu podle mě se mu o dvě přidal víc. Ale on, on kámo, jakože měl extrémní problém se zpracováním. Ale to jsem u nikoho neviděl, kámo. To i Lukaku měl lepší zpracování, jako on. Ne, kámo. Že to fakt byl... Ne, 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 ne úplně mám. vážně. Úplně vážně. Úplně vážně, kámo. To, to, když si... Hele, nevím, jestli někdo udělal highlighty... Ne, <laughs> Edera z mistrovství Evropy, ale kámo, kdyby si z tohohle udělal kámo, má, tak bys tam udělal to jenom... 54 minut. No kámo, ale on tam vždycky přišel z lavičky a vždycky byl extrémně, ale extrémně špatný. A tam se řešilo, že právě Portugalsko nemá žádný útočníka kromě Ronaldo. A to Ronaldo hrá ještě zleva, že jo? Takže oni tam jako neměli prostě nikoho. Tam hrál v útoku ty vole Kvaresma a Nane, že jo? <laughs> Nehrál Kvaresman. Tam, ne, fakt, Kvaresma hrál tam. Pozor na ten tým, ja si nepamätám. tak... Nehrál reálně Kvaresman, to na To taká bola zostáva na finále. A no, oni s tým yes. porazili Francúzov. Yes, yes, Babíu, yes. ju prečítam tam si yes, yes. ale tak to, to, je, to si vôbec nepamätám. Ale idem. Patrí v bránke, mm -hmm. OK. Soares, pravý bek. Pepe Fonte, na levo Guerreiro. Stredpoľa Silva Carvalho, Silva, Adrien Silva, ten, čo aj teraz, myslím, Sampdori, jak se sa nemýlím. Yes, hrál v respektive hostoval v Monaku možno. To byl on, ne? Uh, jo, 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 ale myslím, že nehostoval ještě, hostoval jo? až potom. Pravý záložník Sanchez, ľavý Joao Mario, Joao Mario. Yes. A v útoku Ronaldo Nani. Nani. Yes, a potom tam místo Naniho šok Varesma. Jo. Pamatuju, kámo. Tak toto Všakný. je legendární tým, ako oni vyhrali majstrovstvo Evropy. Kámo, to nepochopíš, ten tým byl extrémně špatný, ale že extrémně špatný. A právě ty hráči, že třeba João Mario, kámo, já jsem byl hotový z něho, Pereira. Kámo, já veď jsem João Mario, veď jeho se Inter čtyři roky. No právě, a to je úplný blázen, kámo, ten borec. A oni ho koupili jsme za 40 mega, právě myslím, že potom euro no nebo co takový. Kámo. kámo, ale ani z lavičky, <laughs> hej na lavičke, do hry, Bruno Alves, Ricardo Carvalho. Ricardo Carvalho. Yes, kámo, Carvalho byl král. On má 40 rokov. Pre boha. Elizeu Ľavibek. Mimochodom, on už tiež, on yes, má tiež teraz 37. Král, taky čiže vtedy mal 35, Carvalho mal Aha. 40. Bruno Alves mal yes. 36 tedy. <laughs> 38, kámo. 38 a teraz. Aha, ok, sorry, sorry. Danilo Pereira, tak to je naša legenda, Andre Gomes, Jestli, OK, povím si André Gomes. Mutinho. No ale ten byl úplně tragický. A Mutinho, kámo, to jsem, pamatul, jsem měl největší nervy na tom mistrovství Evropy, že nehrál kámo Mutinho, já jsem byl úplně v prdeli z toho. To, to je jako, že on, Mutinho, byl suverénně nejlepší záložník právě Portugalska, ale že on pokaždý, když nastoupil v tom zápase, byl totálně rozhodující že víš, že Portugalců je fakt jako úplně, ale úplně tragický směrem dopředu. Na to se jako nedalo dívat, ale vždycky, když nastoupil Mutíňo, tak tam poslal nějakou předfinálku nebo finálku, ale že vždycky, no a on tam furt stavil toho skurveného Silvu. A já vždycky týp. Kámo, ale več vekový priemer toho týmu, musel být 32 roku. Jo, kámo, to bylo hrozný. Dívejme si i Nani Quaresma, ty byli taky starý. Tak nani mal taky, 32 že? a Quaresma mal, když uberám jim stále dva roky, hej, že prešlo. Quaresma 35. Yes. Eder, no? 30. Nějaký Vieriňa tu je 32. Jest, to byl pravý bek, kámo, to byl předělaný křídlo na pravýho beka, protože tehdy, tehdy neměli Portugalci žádného pravýho beka a najednou se potom právě objevil, že Cancelo, Pereira a Semedo, najednou, Ale kámo, během Cancelo roka a půl 2018, no, veď Cancelo byl už 2014 15 v Valencii. Nevím. Bruno Alves, 38. Karvali... Ale, ale hrál, tam, hrál tam, ten, ten Vejrín. Ano, 40. Elizeu, Eliz. A počkej, Karvalio nebylo 40. Bylo 40, kam. teraz má 42 borec. No ale to je 4 roky zpátky, Evropa. Ježiš, chvála Bohu. Ja to berám, dva. Aha, Ježiš, má, já to berem, uberám 2. Aha, ja už som sa... Je mu bylo Carvalho, by bylo 38. Jo už 000, som ne? sa zľakol. Už som sa zľakol. Ok, tak ospravedlňujem sa, tak Quaresma mal iba 33. Eliseu iba 33, Karvaru iba 38, <laughs> Pepe 33, ok, tak chval ježiš, dobré, dobré, dobré. Moje srdíčko je také teda trošičku na pokoj, lebo jsem ja se... A, a, ale kámo, ale když se podíváš, tak oni skoro stejný hráči jeli pak na jako na jakože nevyhráli s tím. No fakt, Kvaresma tam jel, tam měli všichni tyhle borci, Eliseu myslím, nevím jestli tam byl teďka Eliseu. Ale spoustu z těch borců tam bylo, já se nepamatuju, jestli tam třeba... Já jsem právě, já jsem právě teď. byl úplně v hlavě, že před dvomi rokmi, že proč tam nebyl Bernardo Silva, tomu jsem nerozumel. Jako toto yes, mi nedávalo yes, zmyslel, yes. že před dvoma rokmi tu už museli být yeah. ty borci. Ok, tak keď to bylo no před tak chvála Bohu a moje duša může jít spát jakože na pokoj, ale <laughs> tak toto byl škandál. <laughs> A majstrovstva mm. světa, oni potom jako asi vyhorali však, předpokládám, ty Portugal. Yes, úplně kámo. Ale ten tým paradoxně byl mnohem, mnohem lepší, ale že neporovnatelně lepší. Tak je to co tu jsou, tak vyhořeli, to tě... Kámo, ale vyhořeli, takže oni vypadli z Arag... Uruguayi snad na penalty, myslím, že to má nějaký čtvrtfinále, jakože úplně nevyhořili. Nějaký osmifinál nebo čtvrtfinále, myslím, že to byla, že z Uruguayi vypadli. Až to bylo 0-0 a buď prodloužení nebo penalty nebo něco takového, ale nejsem si úplně jistý teďka. Mm. Jo, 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 na to, ale právě jsem ostal úplně, že jsem taky, že úplně jsem byl zhrozený, že ako před dvomi roky mohli s týmto vyhrať, ale jo, je dobré. Ale i před čtyřmi má A i před má to jakože totálně v prdeli. A zvlášť když se na pravou Bylo prostě Kante, Pogba, Griezmann, víš? Kámo papé tam byl, žil, tam byl tam byl Lemar ještě v top formě, to oni byli extrémně nabitý, jakože, ale neuvěřitelným způsobem. Jo, vypadli s Uruguayem 2-1, prehrali, kámo, ale v 8. finále. Mm -hmm. a, a v skupině remizovali okay. so Španělmi 3-3, potom vyhrali s Marokom, remizovali s Iránom, čiže oni hrali úplně to isté, co hrali na tých světa, Evropy, že reálně skupiná ani raz nevyhrali. A potom yes. trikat na penalty vyhrali mm. a potom postupili. A ta zostava, yeah. kámo, No, tak dobré, já ja jsem se rozčudoval, že vlastně s čím vyhrali majstrovství Evropy, ale máš pravdu, však to je prostě úplně to jisté. Kámo, zápas jo. proti Iránu. Patricio, Soares, Pepe, Fonte, Guerreiro. Úplně to jisté. Silva Aha. Carvajo, úplně to jisté. má pravý obr... tento, napravo, čiže tam nebol nebol tam <laughs> koho jsme tam? Bernardo. Ne Bernardo, koho jsme rozprávěli na 2016? To tam byl. Sanchez. Čiže nebyl tam Sanchez, ale byl tam Quaresma. No, ale Bernardo reálně seděl na lavce. To na lavo byl Joao Mario stále, a v útoku byl Silva mm -hmm. a Cristiano Ronaldo. Čiže vlastně zmenil se yes. iba Andre Silva, který přišel do týmu. No. A tam nikdo z nich nebyl, právě Felix, nikto. ani. A hlavně ten Bernardo Silva, tak vůbec, vůbec nehráli ani, ani ty krajní. Bruno becí, se víš, na laviške, už tehdy byl, už tedy... Ricardo Pereira nehrál. No, a tak Bruno, Bruno. hele, o Brunovi jsem upřímně ani nevěděl v roce 2016. Tak já už 2018. musel to čísla, kámo, podle mě. As, asi jo, ale hmm. já jsem o něm nevěděl a to já fakt znám jako, já znám hmm. každýho Portugalce, který aspoň trochu vyletí a já jsem fakt o Brunovi tehdy nevěděl. Kámo, tak neveděl. určitě bylo lepší jako Joao Mario v roku 2018. No tak samozřejmě, samozřejmě. Gelson Martinsson, už vidím taky ty čerty, že trošičku nová generace nastává. Ale... Yes, ale Gilson byl třeba skvělý jako. Na tom, on chodil z lavičky hodně, ale byl, ten jakože byl výborný, no. Kámo, ten tým je prostě katastrofa. Hmm. Ale když to porovnáš teďka, co můžou Tak to postavit, nejde. to to je úplně něco jiné. To je úplná brutalita. Ale podle mě, možná to šťastí, minima, ok, 2.16 možno ne, ale 2.18 už tam vidno také náznaky a možná se tam trošičku bál to nějako menit, ale hmm. reálně, jako jsem vravil opět, Bruno Alves, ten borec, byl i mm -hmm. vtedy na lavičke, aj v 38 rokoch. Já vím, když to tam byli. A nebyl tam na hru i Carvalho? Ne, tam on tam už, hvala Už by mal 40 rokov. Ah, okay. On tam nebyl, ale ten, akože Bruno Alves tam bol, Fonte tam bol, Pepe tam byl, všetci tam byli, prostě úplně. Ale kam Pepe, Pepe byl brutální. Pepe byl nejlepší hráč v portugalské ale... On byl absolutně, on byl absolutně vynikající. Jo, ale chápeš ten pojem, že prostě 37-8 roční borci tam ráli ještě vtedy. Mm -hmm. mňa... Ale kámo na Pepeho fakt nemůže říct nikdo jediný slovo, to byl pan obránce a jasný, měl nějaký zkraty, jak mm. byl mladší, ja ale souhlasím. kámo, on prostě, král. Ja, jak ze on byl naprosto dokonalý ja obránce Pepe. to, jakože... ale vravím, to... že... Ale jakože že tam už nějaké rysy Káme. toho, že jeme mení generaci, ale podle mě, jakože kdo chcel zopakovat o dva roky, hej, že uhrať výsledek na Majstrovství světa s tímto týmem, s kterým už na, už mm. to byl malý zázrak, to bylo prostě velký zázrak, že to urobili. A oni stali to isté dosiahnu ještě o dva roky neskôr. Pff, yes. to, to, to nemohlo výjistit. Ja já si to po ani tom, že takých taky hráči hrali po pravdě. Já ja, také ja, jsem no, jestler, tí je, tí je portugálci a prostě já, ja, když jsem ty majstrovstva Evropy vtedy pozeral 16 a jak oni porazili tých Francúzov, tak ja jsem byl taky vytočený. Mm, Kámo. Kám, kám, to já si pamatuju. Jsem breč nadával. malý kluk. Já jsem prostě nadával. Hovorím, taký to Wow. Ne, bože, ten Eder, jak tam vystřelil. Kámo, víš, kde jsem reálně sledoval to mistrství Evropy, to finále, nebo vlastně skoro celý, celý, ne skoro, ale celý no. ten turnaj, to jsem byl na těch, že jak jsem byl na Kukových ostrovech, mm. tak tam jsem koukal právě to finále a to bylo, že já tam neměl net, ale měl jsem na televizi a naštěstí toho jsem to našel přes nějakou televizi, že, že přes nějaký jako satelitní program, takže jsem se na to mohl dívat v televizi na to mm. finále. A to si, to si pamatuju, no, jsem tam byl úplně sám, že ta rodina byla v práci, u který jsem bydlel. Kámo, to úplně celý, já ja jsem celý to finále, ja jsem jenom běhal po tom bytě, křičel, nadával, rozčiloval se a nakonec Kámo, to nie, ale výsledky, jenom, hej, je portugalska kámo. na eure. Jedna jedna s Islandom, hmm. 00 0-0 s Rakuskom, 3-3 s Maďarskom. Výhra po predlžení s Chorvátskom 1-0. Výhra na penalty s Polskom 4-6 na penalty výhra s Walesom v semifinále 2-0 a potom výhra vo finále nad Francúzskom 1-0 po predlžení. To jsou reálně výsledky Portugalska, ktoré vyhralo majstrovstva Evropy. Dá sa povedať, že okrem... Yes. Nie, že okrem. Oni reálně neporazili okrem Francúzov. Nechcem povedať, že veľký tým, pretože Chorváti už tedy museli mať dobrý mančaft. A i ten Wales má vtedy celkom dobrý, ale prostě oni neporazili mm -hmm. Ne, ale oni, oni jakože v základní hrací době nevyhráli ani jeden zápas. Jeden no vyhráli s tím Walesom. To nebylo to ne, v semifinále bylo normálně 2-0. Aha. A ok, tak, tak ale ten, ten zápas byl jediný, který v základní hrací době vyhráli. Všechno bylo pak prodloužení nebo penalty nebo remíza. Jako no, já nečudujem se ani. Hmm. Kámo, střela. Kámo, ten Loris, jak to, Joris, jak to nechytil. Pre boha. Jo, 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 jo. Kámo, fan Eder. Ježíš, jak já rád na to vzpomínám. Bože, Joris. Krásný. Hezum, no, strašná. Ty kráv. No dobrý no. jdem to ukončit. Ale vidíme se o víkendu. Mějte se přesně tak, jak ještě. <laughs> Mějte se, padal mi Mějte se přesně tak, jak chcete a doražte na fotbalné tradiční mini, protože tam budeme streamovat. Čauko. Čus.